Tamhle máme nahoře stánek s materiály, kde máme různé knížky, časopis a tak, tak si můžete zakoupit. Zároveň je tam petice za dostupné bydlení, tak bych vás poprosila, kdo chcete, taky prosím podepište. Vevnitř se nachází kasičky na jídlo a kasička na pomoc klinice. A celá debata se natáčí, takže bych poprosila, kdo by například neměl zájem, aby byl zachycen na tom záznamu, aby dal když tak vědět, a my ho natáčet nebudeme. Že debata se tady bude věnovat roli levice v nově sestavované Babišově vládě. Řečníci jsou Jaroslav Fiala, šéfredaktor Alarmu, který se bude věnovat problematice ČSSD, a potom vystoupí také Jan Majíček ze Socolu, který nám přiblíží roli KSČM v nově sestavované vládě. Tak já bych jako prvnímu řečníkovi předala slovo Jaroslavu Fialovi. Jo, tak já myslel, že jako první bude mluvit Honza. No dobře, no. No jo, tak co se dá dělat. Tak já děkuji za pozvání tady a díky, že jste se sešli v tak hojném počtu v pátek večer. Čili já bych se tady měl zabývat ČSSD. No já nevím, tak já to zkusím pojmout trošku jinak ještě úplně. Tady máme momentálně teda... Abych tak jako se do toho, já jsem teď přišel, takže je to takový, rovnou do toho musím skočit do prostřed. Máme tady teda takovou zajímavou situaci, u nás v České republice máme tady takovou zajímavou vládu v demisi teda, a já když jsem tak jako si připravoval nějaký poznámky teda, o čem tady budu mluvit dneska, tak to, co mě určitě zaujalo teda za prvý, tak bylo, že nedávno Miloš Zeman na Žofině prohlásil, že bude jmenovat Babiše znova, ať už jako to dopadne jakoliv, že teď víme, že probíhá jako referendum uvnitř sociální demokracie o vstup do vlády nebo ne. A tím potvrdil, že jako ať už teda referendum jako ČSSD dopadne jakoliv, tak odpor je marný a vláda prostě s Babišem bude dál. Babiš bude pravděpodobně jako vládnout, ať už bez ČSSD nebo s nima v koalici. A tam je otázka jako první, jako kterou se jako kdekdo dneska klade, jak to referendum v ČSSD teda dopadne. Ta otázka, vlastně ten Zeman vzkázal jako do té sociální demokracie, jako jděte do toho, jděte do vlády, protože jako ať už to dopadne jakkoliv, tak asi pro vás bude výhodnější, když tam půjdete. A já když jsem přemýšlel nad tím, nebo tak jako přemýšlím, jestli teda sociální demokracie se bude účastnit nebo ne, tak tam jsou jako dvě věci. Tam jako vedení současný teda, co já vím, tak objíždí kraje a krajské struktury a přemlouvá teda členstvo, aby nějakým způsobem se teda zapojili do té vlády, aby to referendum dopadlo. No ale na druhou stranu zajímavý jev, který tam dneska je, že se jako mobilizuje dost členů ČSSD řadových, takových spících do dneška, který ta situace jako celkem štve. A kterým třeba vadí, že na tom sjezdu jako nedávným sociální demokracie, tak se že usneslo, že vstup do vlády s Babišem ne. No akorát, že jako den potom se obnovili jednání teda s Babišem znova. Takže ono to jako řadu těch lidí asi štve. A není teda vyloučený, že to třeba ještě ten výsledek může být zajímavý. No. Kdekdo teda tvrdí, že to je předem rozhodnutý, jo? Jako jeden z těch argumentů, co jsem taky zaznamenal, je jako pro vstup ČSSD do vlády, že je tady jako otázka, jako, jak to bude teda s Janem Hamáčkem a současným vedením, protože Hamáček v současné době tak je taková postava, která jako je symbolem takového konsenzu mezi tím jako národně socialistickým a sociálně demokratickým křídlem v té straně, jo, který tak jako spojuje. A ten z těch argumentů je, že když ta vláda nedopadne, tak Hamáček teda taky nedopadne, no. Tak že už tam teda nebude. Tam je potom zajímavý, jako k čemu by to mohlo víc, tak tomu třeba se ještě dostanu. No. Pro mě jako teď směrodotný, že jako Andrej Babiš od té ČSSD jako samozřejmě převzal jako v programu řadu věcí, jako někdo tvrdí, že vykradl program, no ale když se podíváme třeba na programové prohlášení téhle vlády, téma zní jako Babiš s vládou levice. No tak jako základní otázka je, jestli je to jako levice, nebo kam se nám podělá levice vlastně, vůbec bychom se mohli ptát.
V tom programovém prohlášení vlády najdeme takové věci, jako, nebo spíš to tam nenajdeme, teda, než to tam jako najdeme. Najdeme tam teda sice nějak jako zvyšování důchodů, jako selektivní jako zvyšování mest a takovéhle jako věci, dejme tomu, ale co tam vlastně jako z toho sociálně demokratického programu zbylo, kdyby tam ČSSD chtěla jako nakrásně vstoupit, no tak nejsou tam sektorové daně třeba, to je důležitý téma jako jo, pro banky, třeba finančnictví, vodárenství, jako jeden ze zdrojů příjmů, no není tam vůbec progresivní daň, to už jako není ani téma dneska, jako to nikoho nezajímá, že by něco takového mohlo vůbec existovat. No a co mě tam zaujalo, je tam důchodová reforma třeba. Jo, která teda je otázka, jak bude vypadat, no ale jako s Babišem v čele, jako s Agrofertem, tak si nedělám moc velký iluze, jak by ta důchodová reforma asi mohla vypadat. Jo? Jako, je otázka, kolik se nám tady vrací, že časy nečasové vlády třeba v tomhletom, nebo jako může hrozit, že se vrátí. No a tady je potom jako důležitý, jako, nebo co ta vláda teďka jako dělá, že jo, teďka jsme nedávno Alarmu psali, jak teda ta současná vláda snižuje doplatky na bydlení, jo, je tam nebo doplatky jako vůbec jako nějakou sociální bydlení nebo něco podobného, to vůbec taky nehrozí a ta jako levice tam víceméně, nebo ta formální levice sociálně demokratická tam v podstatě si myslím, že hraje roli takový stafáže, kdy vlastně ten Andrej Babiš je ve velice výhodné pozici, protože samozřejmě on má jako pořád těch 30%, má tady v podstatě jako ovládá jako politickou scénu, myslím celkem slušně, a je ve výhodné pozici. Já si myslím, jako, že jemu ve skutečnosti navzdory těm jako mediálním přestřelkám a navzdory jako mediálním jako řečem, který jako vyznívají jako hodně kriticky, tak vlastně Babišovi vytvoření nějaký vlády jako nejde. Jo? Jako jemu jako vlastně stačí, když to takhle řeknu, vládnout jako v demisi klidně. Jo? On je jako velice v pohodové situaci, kdy může tou politickou scénou momentálně vrtět, jak se mu zlíbí. To znamená, i když jakoby nakrásně došlo k tomu, jo, to je vlastně jako moje jako výchozí pozice, že to, jako ten Babiš vlastně nějakou jako stabilní vládu, o kterou by se opíral, jako ať už se SOSDem nebo ne, tak si vlastně jako nepřeje, protože on je ve výhodné pozici, má hlasovací mašinérie ve sněmovně za sebou, má Okamuru a KSČM, který se bude jmenovat tady za chvíli Honza, a ta sociální demokracie v podstatě, proč on by jako potřeboval? Potřeboval by maximálně proto, aby mu jako tady v následujícím pokusu možná prošla teda vláda s důvěrou, následně ale může klidně jako nastat situace, to si taky umím docela dobře představit, že se tý SOSDem jako v té vládě zbaví. A pokud by chtěl jako znovu získávat důvěru po tomto kroku, tak může, protože vlastně v té sněmovně by mu stačilo, kdyby KSČM a SPD odešli ze sněmovny a v podstatě, jo, že jako kdyby se zbavil tý ČSSD, kdyby, ať ty jednání současně jako nedopadla, nebo třeba na chvíli dopadla, on vládnul s tou ČSSD a pak by se nějak jako rozkmotřili, což si myslím jako celkem je dost pravděpodobný scénář, pokud by ta vláda vznikla z ČSSD, tak pokud by jako dostala ta vláda důvěru a ČSSD byla nespokojená, vyslovila znova hlasování o důvěře, tak vlastně ta hlasovací mašinérie zafunguje, si myslím jako v tomhle tom dobře, že vlastně jim stačí jako odejít ze sněmovny a Babišovi ta vláda dál jako projde. Takže ta ČSSD momentálně tam v roli takový jako stafáže, která dodává vládě Babiše legitimitu a dostává se i do nevýhodné pozice v tom, že ona vlastně jako vedle, dejme tomu teda KSČM a SPD, pokud bude přímo ve vládě, tak to bude jediná strana, která přímo jako legitimizuje, přímo bude souhlasit vlastně s Andrejem Babišem a ano, jako vedle těch politických stran, což si myslím, že je pro mě jako velice nevýhodná situace z mnoha důvodů. A jako osobně myslím, že ta ČSSD by měla, pokud jako chce přežít, vody do opozice a nějakým způsobem si vzít příklad stranicky jako z ODSky, která vlastně nějakým způsobem se v té opozici jako rekonsolidovala a trošku jako zpamatovala, ale jako není důvod si myslet, že by jako ČSSD ve vládě plus minus teďka 6-7% jako taková pijavička, tak že by tam byla jako moc vidět, že jako ten argument těch sociálních demokratů je dalších, jako musíme jako mít ve vládě, aby jsme byli vidět, tak jako moc neplatí, protože jako ČSSD je v podstatě zvyklá dneska na to, že má křesla a funkce a není moc zvyklá na to jako bojovat o moc a bojovat jako s ostatníma stranama, takže on se jí do toho jako si myslím jako nechce a v té vládě jako bude v té roli stafáže, bych tak jako řekl.
No, druhá věc, co je vlastně velký problém té sociální demokracie, který s tím trochu souvisí, tak jednak jsem tady jako, že jo, ten rozkol toho konzervativního křídla, prostě Foldina, že jo, dneska na koni. To liberálnější nebo autentičtější sociálně demokratické křídlo je jako v těžké defenzivě současně. No ale otevírají se nám tady dvě jako důležitý témata, co se týče ČSSD i dalšího osudu, a to jsou podzimní krajské volby vlastně letos, jo, který si myslím můžou tou stranou zase znovu otřást, protože jako jí podle mě hrozí docela slušná nakládačka v těch volbách, jako momentálně je na 7% jako celorepublikově. V těch krajích tam je, myslím, hranice taky jako 5%, takže otázka, jestli vůbec proleze do těch krajů. Oni jsou teda poměrně jako šikovní zase, oni jsou třeba jako schopní vytvářet jako kreativně koalice v těch krajích, takže když jako proleze těch 5%, tak můžou se dohodnout, jako třeba jo, to zase umějí v těch krajích, to bych nepodceňoval. No ale každopádně se očekává, že to bude pořádná nakládačka. No a tam je otázka, jako co na ten podzim se teda stane. Jo, možná se nestane nic, to je taky možný, ale jak to už socdem bývá, tak po té nakládačce v těch volbách, která se docela jako dá očekávat, to může odnést jako současný vedení. A to je jedna věc. A druhá věc je, že ta ČSSD je prostě do značné míry prostě tvořená a je to jako validní, si myslím, jako součást její kritiky, teda bohužel ze strany Babiše. Je to jako strana tvořená krajskýma mafiema, strukturama, které jsou jako postaví na velmi jako klientelistických sítích, a jedním z těch argumentů, proč by to referendum vlastně o vládě mohlo dopadnout, je, že jako je důležitý, aby tyhle ty krajský, některý jako část teda těch krajských jako klientelistických sítí měly prostě návaznost na to centrum a měly z toho jako výhody a měly z toho peníze a měly z toho případně prostě nějaký další užitek. No, nicméně socdem má 17,5 tisíce členů a já teda nedovedl jsem si představit, že by těch 17,5 tisíce členů, že by každému dali škodovku třeba, jo, nebo něco, aby hlasovali teda pro vstup do vlády, to by se asi škoda auto jako zapotila. A nebo jako něco jiného, že by jim nabídli, jako třeba Agrofert, teda, že by nabízel traktory nebo něco podobného, nebo DDT, jako že by dával teda těm lidem. Ale to asi nehrozí tak úplně, takže jako já jsem zvědavý, jak referendum dopadne, pokud to nebudou teda chtít falšovat, jako, což dali, že jo, výsledky odkládají do 14. června, tak mají docela čas na to, nebo jako přemluvit, teda, abych jako je nepodezíral úplně z nekalostí. Ale jako důležitý je vlastně, co v těch krajských strukturách, protože jestliže ty krajské volby nedopadnou, tak samozřejmě tyhle ty struktury můžou jít od válu, může jít od válu jako současné vedení a může se skutečně vytvořit situace, kdy teda to současné jako národovecko-konzervativní křídlo, který je u válu a kde je teda jako nejvíc vidět ten Jarda Foldina, tak vlastně jako s tím progresivně, s těma idealistama už jako nevydrží pohromadě. A třeba já nevím, no, třeba se bude opakovat jako situace, že ten rozkol bude tak neudržitelný, že to jako pohne tou politickou situací, jako myslím si, že to úplně vyloučit jako nejde. A třeba já nevím, kdybych byl jako trochu, jako si pustil úzdu fantazii, třeba nastane jako novej boj o lidový dům, jako v roce 1921, že dojde prostě jako k rozkolu třeba, že jo, že se tady otevře nějaký politický pole. No a nebo taky ne, nebo nám teda jako ta vláda jako prozatím nevznikne, ale kdo je jako zatím jako pánem a vítězem té politické situace, bohužel Andrej Babiš, který má skutečně jako docela dost poslanců, který má dost velkou moc a který vlastně s tou politickou scénou si může tak jako docela hýbat. A myslím si, že je to jako z pohledu třeba mě jako politologa, tak je to jako docela unikátní situace. Naposled něco takového mě to připomíná jako v dobu třeba opoziční smlouvy, jo. Když tady jako byla taková jako velká dohoda a byla tady jako velká jako hegemonie, tak dneska se to posunulo ještě dál. Tu hegemonie má skutečně ten jeden subjekt, to ano, ten Babiš, a samozřejmě s podporou teda Hradu, s podporou Miloše Zemana, který jako za ním stojí jako zatím jako velice, velice pevně, a do složení té vlády samozřejmě si chce nějakým způsobem zasahovat. Dneska se mluví o tom, že nebo jako různý scénáře, myslím si, že úřednická vláda zatím nehrozí jako rozhodně nebo něco podobného, o čem se v novinách jako píše, protože Zeman dal jasně najevo, že Babiše bude jmenovat, no a zřejmě si tam jako bude chtít dosadit do té případné vlády jako několik teda jemu loajálních ministrů skrz ČSSD. To znamená, může se zase jako přirovnání jiný, může se třeba opakovat taková jako nepřímá situace
v únoru 48, že jo, to teda nemyslím tak jako antikomunisticky teď, co řeknu, ale budou tam, že jo, jmenovaný ministři jako z Hradu a ČSSD se to nebude líbit nakonec ta situace, protože Babiše bude jim dál vysávat hlasy, tak oni jako podají demise, budou chtít položit to vládu, no, ale vzhledem k tomu, že tam budou jako lidi namenovaný Hradem, tak pan prezident tu demise přijme, no, a pojede se dál normálně, Babiš se tam jako dosadí vlastní lidi, nebo prostě po dohodě se Zemanem taky další lidi. Takže jako já si může, myslím, že jako kdo si může pískat, je teda zatím Andrej Babiš, kterýmu vlastně ty volební období, nebo to volební období, jako on může jako teoreticky jako je jako prostě, ale není to reálný dovládnu jako v demisi dokonce, jo. Teďka prostě od Zemana dostane jako další pokus, nebo bude jmenovaný teda, bude léto, takže to se nic dít nebude, pak možná ten na podzim se něco bude dít po těch volbách, jako mluví se už dneska o tom, že ty nový parlamentní volby, že by to trvalo asi rok, ono připravit je není úplně sranda, tam je asi jako půlroční nějaká jako lhůta na přípravu, stojí to poměrně jako dost peněz, těm stranám se do toho nechce jako zároveň, protože jako víš, že některý by mohli být smetený a který by mohli dopadnout ještě hůř, jako je Topka, jako Lidovci, STAN, ta sociální demokracie může být taky jako vysátá, takže do ní jako do toho se do toho jako nechce. No a tím pádem jako ten Babiš si myslím tady má nějakou dobu jako určitě otevřený pole. Jemu podle mě jde o to, že on může jako na podzim, nebo o co mu teďka jako jde, podle mě schválit rozpočet, pro který se jako na podzim najde nějakou ad hoc koalici, pravděpodobně teda KSČM SPD, pokud nebude za SSDem, jo, protože on potřebuje zase něco jako rozdat, aby jako do těch případných předčasných voleb měl ty hlasy, aby mohl zvýšit ty důchody a mohl zvýšit aspoň částečně ty mzdy, že to potřebuje. No a na druhou stranu on může vládnout i v takzvaném rozpočtovém provizoriu, to znamená, že může vládnout v podstatě s rozpočtem na jako loňský rok, i tomu může vyhovovat, jemu v podstatě může vyhovovat v současnosti všechno, protože jeho PR kampaně jde dál, jako visí všude plakáty, že vláda v demisi maká, schvaluje zákony prostě a jede. A jakkoliv se to může jako z našeho pohledu mít jako s realitou, tak to zatím teda funguje. Objíždí kraje, má kontakt s voliči, má kontakt s lidmi a nějakým způsobem prostě tohleto ještě prostě nějakou dobu potrvá. Kdybych se podíval teda na tu ČSSD, jako co si myslím, že by měla v ideálním případě dělat, ale nedělá, tak jako pro ní nebo z mýho pohledu by bylo ideální, kdyby nastoupila do opozice, do té vlády by nešla a začala by, jako má vlastně jako takovou jako jedinečnou příležitost být v tom parlamentu, v té poslanecké sněmovně, v podstatě jako jediná levicová opozice vůči Babišovi, jo. Vlastně by mohli mít jako tu šanci jako kritizovat Babiše jako zleva, což by znamenalo, že by se ČSSD muselo posunout jako mnohem víc doleva než je teď a ne vlastně soupeřit s Okamurou o voliče, ale jet prostě jako mnohem víc doleva a akcentovat jako sociální témata. Tohle to si myslím, že by bylo. Musela by se očistit v té opozici, musela by jako předvést nějaký výkon a musela by v podstatě si najít nějaký jako elektorát, jo, který ji bude volit, protože to vysátí vlastně toho elektorátu Babišem si myslím, že jako není úplně věc, která by se dala jenom tak jako napravit, protože jako ty tradiční voliči ČSSD, což jsou v podstatě, bo když se zeptáte prostě jakoby kdo vlastně tvořil ten tradiční elektorát, tak většinou jako lidi na menších městech 40+ nebo 50+. Tohle to si myslím Andrej Babiš vysál v současnosti a jen tak se to jako nevrátí. Jo? Jako ty vlastně u spousty těch lidí jako nejenom, že jako je zklamání ze sociální demokracie, ale je odpor a zklamání z těch takzvaných tradičních stran. Ten, vlastně ta situace se nám tady jako sociálně nebo společensky prostě proměnila taky. Je tady jako ta nedůvěra prostě nebo ten odpor k těm takzvaně tradičním stranám. A myslím si, že žijeme i v období, kde můžou jako vlastně vznikat takové jako uskupení na jedno, dvě volební období, které budou vznikat a zanikat, a, nebo které jako no, tady jako prostě budou nějakým způsobem jako držet. No. Ale to, co vlastně tady chybí, když to shrnu asi, nebo už tady koukám, že nebo můžu ještě mluvit chvíli, tak jo, tak vlastně jako levicová opozice vůči Babišovi. Jo, to si myslím, že tady pořád jako tenhle ten prostor je, jakkoliv jako se můžeme bavit o tom, asi se o tom bavit budeme, nakolik tady jako je prostor pro nějaký jako nebo stranu zleva, tak ten prostor vlastně vytvářet opozici Babišovi zleva je, protože pokud je jako nějaká šance, tak si myslím je vlastně ukazovat jako lidem, že ten Babiš ve skutečnosti jako vůbec levicový není a že má jako velký jako deficity v tom,
co vlastně slibuje, jak nakolik se ty sliby míjí s realitou. Zatím vlastně ta anti-Babiš jako kampaň byla vystavená na takovým jako drsným jako moralizování a v tom, že to jako oligarcha, estébák a já nevím co, trestně stíhaný, že Čapí hnízdo, to nezafungovalo. No, to jako vůbec jako nebyla šance, naopak jako je to prostě, bylo to spíš braný často jako důkaz, že ten establishment skorumpovaný, že proti němu jako brojí a Babiš toho dokáže notně využívat ve svůj prospěch, aby ukazoval, že ten establishment proti mně jede. To znamená, ta opozice by měla být vedená mnohem víc jako zleva a tý socdem by se v tomhle tom si myslím jako otevřela šance. Otevřelo by se jí šance i proto, že by se mohla třeba zase jako tento ideální případ, ta realita bude asi jiná, tak by se mohla otevřít jako novým členům, třeba jako jo, nespokojeným, který nějakým způsobem tahle ta situace vadí, ale třeba se nestotožňují jako s tím moralistním antibabišovským pojetím té opozice a jim jako asi jim vadí jako být v jedné řadě třeba s ODS-kou a vlastně jako chtěli by ty témata uchopovat jinak. No a ta sociální demokracie sama o sobě by mohla mobilizovat jako tím, že což je úkol pro politickou stranu nesnadný, jako, ale jako otevřený by se měla najít jako nějaký jako téma, že jo, nosný, jako štěpící, vlastně to je důležitý pro politickou stranu, nosný štěpící téma, velký, který by oslovilo nějakým způsobem většinu společnosti a s tím vlastně přijít a jako štěpit, no a toho ta SOSDEM momentálně zatím není prostě schopná, no. Taky bych řekl, že u ní je to jako o lidech právě, o personálním obsazení, protože jako je otázka, kdo tam někoho tak, něčeho takového byl nebo je schopný. Taky si myslím, že se jako plně potvrdilo to, jako co říkal Jiří Dinsbír už před pár lety, že bylo jako stálo za to jako smést vlastně to, ty krajské struktury a převolit je vlastně a smést je to zemanovské křídlo. Všechno se to vrátilo vlastně té straně teď momentálně a to se taky nestalo, takže ta strana jako je v podstatě teď momentálně jako v těžké krizi, je rozštěpená a jako paralyzovaná. Jo. Myslím si, že ani to vedení jako jakkoliv třeba Foldyna jako zvítězil, protože jako jeden z mála tam, jako proč on zvítězil Foldyna, že? Protože jeden z mála tam nemá jako nějaké jako podezření nějakých jako korupčních jako kauz, on je autentický, že jo? Autentický, zatím málo stále autoritářský fašista, ale jako autentický je, jo? A to, jako, to je jedna z věcí, který jako u něj prostě funguje, to, že srdcař, že jo? Který to myslí upřímně. Ale jako levice by tam, nebo nějakou jako skutečnou levice by tam člověk pohledal, že jo, nakonec. No, takže jako myslím si, že tý socdem jako by se v tomhle tom jako otevřelo pole, že těžko říct nějaký volební výsledek, bohu jaký, možná by to stále nebylo, nějakých jako pár let nebylo, ale bylo by to asi navíc, než na co má teď, a teď tý straně prostě podle mě jako hrozí totální úpadek, totální pád s Babišem ve vládě. No, oni se sice dohánějí tím, že jako chceme být vidět, ale argument, nebo státotvornosti takzvané, argument státotvornosti většinou, když nemáte co nabídnout, jo, tak prostě jako děláme to pro vládu a pro stát, ale jako ty voliči se na to můžou jako vyprdnout, no tohleto, jo, jako, že za 4 roky prostě jako dobrý, tak byli jste ve vládě a co, jako, a co jste prosadili teda, nebo a zase ani nebudou ptát, co jste prosadili, protože všechno prosadí Babiš ve svý PR kampani, takže oni jako vidět stejně nebudou, no. Jako v té opozici si myslím, by měli jako mnohem výhodnější jako, no, jako možnosti, ale zase jako nemají jako moc lidí, podle mě, kteří by toho byli schopní, no. Takže to jako patová situace momentálně pro ČSSD. Co bych ještě tady dodal? No, tohleto vlastně, kdyby se jako ta nějaká levice nebo ČSSD jako mohla taky inspirovat, podle mě tak hodně se tady mluví, že zase jako o nějaký celkový, zase abych jako nebyl k ČSSD úplně nespravedlivý, tak je tady jako celkově v Evropě, nejenom u nás teda krize těch tradičních politických stran a stranictví jako takovýho. A to je nějaký jako širší prostě celoevropský, skoro celosvětový jako problém, jako je tady prostě ta politika vypadá trošku jinak dneska, než vypadávala, jako zakouřené stranické sekretariáty už prostě nejsou. In je potřeba jako něco jiného, je potřeba jako ty volby jsou jako na přímý kontakt s lidma hodně, na to, že vlastně lidi se necítí být reprezentováni
a chtějí být reprezentováni někým, kdo je teda přímo osloví a kdo jako přímo reprezentuje ty jejich zájmy. No a tady ty tradiční strany jako zaspávají, oni se o to jako nějakým způsobem naskakují a snaží, ale vlastně výhoda těch současných populismů, jo, tak, nebo populistů je v tom, že oni jsou poměrně jako takový fikaný a dělají to jako poměrně chytře, protože oni jsou, že jako, já to jako vemu jako vedle sebe, když srovnám třeba pár stran, jo, vemu se jako řeckou Syrizu, vemu si španělský Podemos zleva, vezmu si ale i třeba teď neúplně úspěšnou Le Front National, teda jako ve Francii, a vemu si Babiše konec konců, a můžu se zjít Macrona jako, jo, do značné míry. Tak jim se daří to, že oni se tváří, že jsou teda proti establishmentu. Jo. Důležitý být jako proti establishmentu, nejlíp jako ideální jako nebejt politik, že jo, jako přijít do té politiky, být proti establishmentu. Ale zároveň jako je zajímavé, že jsou součástí toho establishmentu, takže tam dochází jako zvláštní jako dělbě práce nebo dělbě jako center moci, kde jsou součástí establishmentu, ale i proti ním. No a nějakou dobu jim to vydrží, protože oni opravdu součástí toho establishmentu předtím nebyli. Když tím přijde tradiční socialistická strana, která v tom establishmentu 20 let jako seděla, no tak to jako jí to moc nevěříte a nepůsobí to moc důvěryhodně, takže jako v tom jsou určitý jako limity. Ale na druhou stranu jako nějaký působení v té opozici, právě jako si myslím, že by tý SSD jako k tomuhle tomu aspoň trochu jako mohlo otevřít cestu. No, potom jako další věc, co se asi tady skloňuje, to jsem říkal, že vlastně ta strana musí vytvářet nějaký celospolečenský štěpení. Objevuje se tady samozřejmě téma nějaký jako novýho hnutí nebo levicové strany, která by vlastně po té upadající pozvolna jako ČSSD obsadila, nebo která by prostě to zvedla, že jo, ten prapor a vznikla by tady. Já se přiznám, dlouho jsem byl velice skeptický, nebo do dneška jsem k tomu skeptický, že by něco takového bylo zatím možný, protože samozřejmě ty argumenty jako proti, je hodně argumentů proti najdeme, že jo. Jako na stranu se říká, že potřebujete 20 milionů, no, jako začátek, s nejistým výsledkem velmi, jako, tak dejme tomu, že je to teda obtížné, dejme tomu, že bychom sehnali 20 milionů, ale potom jako druhá věc je, že potřebujeme jako nějaký jako nosný velký téma. Jo? Můžeme se vzít se jako sociální otázky, jako sociální bydlení a zvyšování teda těch mest, které všechny trápí, a můžeme se vzít jako x dalších jako daňové úpravy a vlastně problém jako pracující chudoby a jako sociální otázku jako takovou, to je důležitý. Ale vlastně to současný téma, nebo to, co se jako v té politice, a zvlášť česká politika je na to jako úplně jako krásně vysazená, tak je to jako moralizování. Že? Teď jako v podstatě ta strana by potřebovala jako tuhletu sociální otázku zabalit do určitý, bych řekl, jako takového jako takového moralistního obalu, jo, do moralistní retoriky, protože jako když zahájíme debatu o progresivním zdanění, je jako dobrý, jo, to jako se můžeme bavit tady mezi sebou nebo v určitém jako omezeném rámci, ale na to nosní jako celospolečenský téma tohleto obávám se nestačí. A naopak jako ten moralistní diskurs jako tady pořád nějakým způsobem mobilizuje, jo? Že jako já nevím, tak když tady bylo demonstrace proti Vondráčkovi v čele GIBS, tak jako mobilizovalo to, no. Jako ten antibabiš trochu mobilizuje ještě morálně, ale zároveň to moralizující téma by muselo být jako politický. A ten moralizující téma jako ono to na chvíli zmobilizuje, pak to vyprchá. A to moralizující téma, tam trochu jako vidím problém, nebo trochu to vidím v protikladu, by muselo být zároveň jako politický téma. Politický v tom smyslu, že jako jak nějakou dobu jako vydrželo. No, jako aby to mobilizovalo, bylo to moralizující, ale zároveň politický, aby to vydrželo. Jo? Nějakým způsobem, no nevím, co by to mohlo být. Můžeme tady zkoušet jako přemýšlet. Ale to moralizování funguje. V podstatě ono se to jako docela dost jako daří Zemanovi, že jo, z opačního tábora. No tak na jedné straně tady máte v tom moralizujícím jako prostředí nebo tom poli jako antibabiš a další jako téma, no a z druhé strany je tady jako Zeman, který říká jako za všechno může Bakala, no, který vlastně řekne prostě, jako je v tom nějaký jako jádro pravdy, že jo, protože ten Bakala, jo, tam jako Ostrava, OKD prostě a další věci a dává to smysl, že jo, všechno tohleto,
ale zároveň prostě tak jako asi nemůžeme říct, že všechno může bakalář. Jako. Ale jako tomu Zemanovi se tohle to daří vlastně, najít vlastně ten terč, jo? Najít vlastně ten jednoduchý jako signál, jednoduchý terč, kterýmu vlastně jako ty voliči potom rozumí, no, a část z nich jako evidentně tomuhle tomu rozumí. Takže to je si myslím jako by jeden z těch jako nosných problémů pro tu stranu vedle nebo pro nějak jako něco novýho, to je finanční prostředky, no a pak vlastně se dostat do tohohle toho celospolečenského štěpení. Jako jo. Já když jsem tady zmínil, že vlastně by tady mohlo dojít k nějakému jako novému boji o lidový dům, tak nebo jako hrozí, že o tomu ČSSD jako současnému vedení, že bude smeteno, no tak vlastně jakoby jako otevírá se, že tady nějak jako ryze možnost jako spojovat to progresivnější křídlo jako ČSSD a další tady součástí nějakého jako sociálního hnutí a nějakých dalších partají dohromady. Ale vlastně jako pořád, co mi tady chybí, je to jako nosný štěpící téma. Nicméně v tohle toho technokratického nebo jako taktického uvažování, když trošku jako podstoupím, tak pravdou je, že teď zatím teda máme tady hospodářskou konjunkturu a zatím to teda tady jako roste a ty mzdy jako jakž tak nějakým způsobem jako rostou a všichni se tváří, že jsou teda spokojení, ale jako očekává se, no, jako do pár let, že jako ten růst samozřejmě jako nepotrvá, že to zase jako bude klesat a jako očekával bych normálně jako v horizontu, zatím se mluví v horizontu, jako ty předpovědi jsou samozřejmě rezervou, protože těm ekonomům to většinou nikdy nevyjde, ale málo kterým, tak je to jako 5 až 7 let, jako se očekává, že prostě se objeví jako znova něco podobného, co tady bylo v roce 2008. A myslím si, že pokud se jako v levice, ať už teda v té současné parlamentní podobě, nebo z řad mimo parlamentní podobě jako nějak jako nesebere a nepostaví na nohy, tak to může skončit jako poměrně špatně. Jo, a myslím si, že jako na to, aby tady levice stále byla ve stranickém systému, tak je to důležitá věc, no, aby tady existovala. Takže asi takhle jako to bylo jako pár základních bodů, co mě k tomu jako tady napadá. A uvidíme teda, no, jak dopadne teď momentálně referendum v půli června. Já jako si spíš myslím, že dopadne teda, no, ale docela mě jako překvapuje, že jako spousta těch členů jsou teda teďka naštvaný a do té vlády se jim nechce, protože když už si jednou teda něco odhlasovali, že jako s Babišem nepůjdou a teď teda zase říkají, že půjdou, tak se jim to moc nelíbí a zase na ty voliče to taky nepůsobí jako dobře, že jo, když vlastně něco furt jako měníte a furt říkáte, nebo to neumíte prodat, tak Babiš taky mění, ale tak umí to, že jo, prostě jako má skvělý PR, Marek Prchal. No. To nám chybí trochu. Nic, takže to já zase jako na úvod tady zatím skončím takhle. A předám slovo dál. Já děkuju za slovo. Na mě vyšla naše milovaná komunistická strana. A ta se k podpoře nebo k tomu vládnímu vyjednávání dostala z pozice zaručeně jedno z nejhorších výsledků, který kdy dělala. Někteří novináři jako říkali, že od roku 21, kdy jako byla založena, nejhorší výsledek. Můžeme diskutovat o tom, jestli má cenu tedy to období celé porovnávat. V každém případě i to, že dopadla takhle špatně, mělo velké otřesy uvnitř té strany. A možná jste zaznamenali, že vlastně měsíc po výsledku voleb, tak došlo k poměrně ostrému konfliktu na ústředním výboru komunistické strany, kdy se tam některé proudy reprezentované Vojtěchem Filipem, Josefem Skálou, bývalým místopředsedou a dalšími, a poměrně slušně pohádali právě o to, co a jak dál, kdo za to může, no samozřejmě, protože první krok v analýze té situace musí být, kdo je viník. Tak první krok byl tedy, že se pohádali o to, kdo za to může. Druhý krok je tedy, co s tím. A vlastně je to hodně podobné jako u sociální demokracie. Ta odpověď byla v zásadě nijaká. No, problém, který ta levice, a teď mluvíme o ČSSD i KSČM, je, že není schopná v zásadě dávat politické odpovědi na ty otázky, nějaké veliké, zásadní. A proto se uvnitř té komunistické strany dlouho diskutovalo, dlouho se taktizovalo o tom, co kdo bude zastávat. A nakonec se vyprofilovaly, řekněme, takové tři směry. Ten první reprezentoval Josef Skála, který se nominálně byl považován za radikála,
ačkoliv ve skutečnosti byl tlužhuba a je pořád. Je to nomenklaturní kádr, který prostě odžil svoje a jeho největším schopností je vyjednávat ve stranických strukturách o svých lokálních podporách pro různá hlasování. To je jeho největší schopnost a u toho působit mezinárodní ostudu, když se setká náhodou s někým z zahraničí. A druhé křídlo reprezentoval dosavadní předseda, vlastně současný předseda Vojtěch Filip. A to byl pragmatický postoj, musíme se v té nové situaci nějak zorientovat a získat pro tu stranu co nejlepší pozice. No a pak velmi minoritní progresivní křídlo, které říkalo, že je potřeba nějaká jako zásadní rozkol s tím, co a jak komunistická strana dosavadní politice dělá. Ale tohleto, tenhle ten tenký proud vlastně se zatím téměř neodrazil v politice KSČM. A jedním z těch důvodů je, že možná ještě víc než sociální demokracie, tak KSČM je velice těžkopádný organismus, ve kterém se k nějakým změnám dochází velmi, velmi, velmi zvolna. A po vlastně půl roce, teprve po půl roce, měla KSČM svůj sjezd, ve kterém došlo k nějakým drobným změnám. Dobrou zprávou je, že právě Josef Skála třeba už nebyl místopředsedou zvolen, což oslabilo ty jeho výstupy v médiích a takové ty skvělé PR strategie, že vystoupíte v médiích a rok 68 odmítete označit za invazi, to potěší všechny a vtiskne to levici skutečný duch, jako inspirace a nadšení. A dobrou zprávou je, že místopředsedkyní pro občanský sektor byla zvolena Kateřina Konečná, europoslankyně, která je při všem, co můžeme na její politice kritizovat, tak to nejlepší, co ta strana má. No a bylo rozhodnuto o jedné důležité věci, a to je o stranických konferencích, které by měly začít diskutovat kladenský program. Pro ty z vás, kteří nevědí, kladenský program je dlouhodobý program KSČM, ve kterém si odhlasovala, souhlasila s nějakou strategickou vizí svojí politiky, která má vést k socialismu. Ten program vznikl v 90. letech, je poznamenán tou dobou a je neodpovídající úplně podmínkám 21. století. V mnohých směrech, kdybychom chtěli být přísní, tak nemá s marxismem nic společného. Maximálně opět, a to je typické pro KSČM, obsahuje marxistickou frazeologii. Jo, pokud byste se účastnili debatu vnitř té strany nebo na seminářích, které jsou organizované organizacemi blízké KSČM, tak ten slovník formálně, co se týče formy, tak je silně marxistický obsahově. Tam nenajdete skoro nic. A KSČM ve svém předsedovi Vojtěchu Filipovi má velmi zkušeného vyjednavače a já si kupuju poměrně pravidelně Hospodářské noviny, protože mě zajímají názor kapitalistů českých, jak se dívají na svět, co jsou ty trendy. A Hospodářské noviny jsou přesně ten nástroj, ve kterém se tyhle názory dovíte, že jo. Máte tam celou řadu rozhovorů s generálními řediteli a s šéfami správních rad. To znamená, opravdu vám doporučuji, tedy nejsem placen, tedy Bakalovi dělá reklamu, ale Hospodářské noviny pro orientaci, jak kapitáni průmyslu, jsou to většinou kapitáni, teda opravdu je šéfka Google, myslím, je žena, pro Českou republiku, ale jinak jsou to většinou kapitáni průmyslu, jak uvažují a co jsou ty horizonty, ve kterých se pohybují, tak doporučuji Hospodářské noviny. A zejména, pokud byste chtěli prožít také jakési kulturní obohacení, tak přílohu Hospodářských novin magazín Ego. Ten je velmi výživný, doporučuji velice. Je tam takový sloupek vždycky z vybraných restaurací, je tam vždycky denní menu, co si dávají a kolik to stojí. A v zásadě mnoha denní příjem. Hodně to stojí. Hodně, tak 1500, že tak jako začínáš 1500. Že když je lepší třeba krevety. No, dobře. A vraťme se zpátky. A v Hospodářských novinách vyšel poměrně zajímavý, ale velmi přesný profil Vojtěcha Filipa. Hospodářské noviny ho charakterizovaly tak, že v Poslanecké sněmovně jsou dneska pouze dva lidé,
kteří mají tak těsné kontakty s biznesem. A to je Andrej Babiš a Vojtěch Filip. Vojtěch Filip dlouho používá komunistickou stranu k tomu, aby byla určitou legitimizací a nástrojem pro podnikání a různé zprostředkování obchodních vztahů s podsovětskými republikami a s Asií, Čínou, Vietnamem. To je jeho hlavní mocenská hospodářská politika, která se tu a tam odrazí i ve vyjednávání. Například, když se měli zavádět zvýšení dovozových daní na moldavské víno, tak to neprošlo. A na intervenci Vojtěcha Filipa. A nevím, moldavské víno jsem od něj nikdy nedostal, nevím, možná, když se ho potkám, někdy zeptám se, jestli by nebylo nějaké dobré. V každém případě, tohleto utilitární používání komunistické strany je dneska v zásadě veřejným tajemstvím a trochu ukazuje na slabost té instituce jakožto politické strany. Stejně tak na tu slabost ukazuje i to, že jak před sjezdem, tak i po sjezdu KSČM vlastně nebyla schopná veřejně formulovat, jaké jsou ty podmínky pro nějaké vyjednávání o toleranci. Nakonec při velké snaze a fantazii pravděpodobně vymysleli těch svých 7 podmínek, které tedy, to jsou jednořádkové, že jo, teze, které nejsou příliš rozpracované. A s těmi se šlo do vyjednávání. Plus tam byla jedna zajímavý doplněk, a to je zahraničně politická otázka, bezpečnostní otázka, a to je navyšování nebo nenavyšování počtu vojáků, českých vojáků v zahraničních misích. Před pár dny vyšel rozhovor s Vojtěchem Filipem ve stranických novinách v Haló noviny a Vojtěch Filip tam k dosavadnímu vyjednávání říká: rekapitulace je snadná. Všech 7 základních podmínek tolerance vlády je zapracováno, tedy trvalý růst minimální mzdy, valorizace důchodů, zdanění církevních restitucí, ochrana přírodního bohatství, včetně lithia a uhlí, zvyšování podílu veřejného vlastnictví zdrojů vody a jejich distribuce, nezvyšování spoluúčasti pacienta ve zdravotní péči a zákaz privatizace zdravotních zařízení v rukou státu, podpora výstavby bytů, aby mohl být zastaven nehorázný růst nájemného. Mimo tyto zásadní podmínky jsme navíc dohodli i programové body, ať už ve školství, životním prostředí, anebo zemědělství. Ta zvláštní podmínka těch zahraničních misí, která byla velice důležitá pro to, aby Vojtěch Filip dostal od ústředního výboru schválený tenhle ten postup, zmizela. A zajímavou indicí o tom, jak silná tato podmínka je, nám poskytl sociálně demokratický nominant na ministra zahraničních věcí, pan Poche, který říkal v nedávném rozhovoru pro DVTV: víte, zahraniční politika pro KSČM nikdy nebyla důležitá. Co to znamená? Může to znamenat samozřejmě určité taktizování, protože ČSSD je zároveň ta strana, která do toho programového prohlášení vlády prosadila nejvíc posílení vojenské přítomnosti jak v Afghánistánu, tak v Iráku, tak v Pobaltí. A nebo jakože tohle je jejich obhajoba, anebo je to opravdu taktizování, aby KSČM byla oslabená v té svojí zdánlivé možná opozici vůči té vznikající vládě. V každém případě je zajímavé, že se argument, který hodně rezonuje právě voličské a členské základně KSČM, to znamená ta účast v zahraničních misích, tak se pomalinku a listě vytrácí. Uvidíme, co nám přinesou následující dny, ale odhodlání KSČM podpořit vznik Babišovy vlády je enormní. Je naprosto jasný. A Vojtěch Filip to v tom rozhovoru ještě rozvádí a říká: my nedáváme podporu nebo toleranci koaliční vládě. My dáváme Andreji Babišovi podporu. Jo, on je vítěz voleb a my jsme se dohodli a tudíž mu dávám podporu. Problém je, že tohle není levicová politika. Ani omylem. V tom programovém prohlášení vlády najdeme nějaké drobné parametrické úpravy, které se dají považovat za levicové částečně. Otázky zásadního charakteru, jako je bydlení a to, že, jak už Jarda Fila správně zdůraznil, se útočí na lidi, kteří jsou buď úplně chudí nebo na hranici, že jo, snižování těch doplatků na bydlení a podobně. To, že se připravují další represivní opatření, co se týče
povinnosti, nebo toho, že by se sociální dávky měly stát nárokovými, to znamená, tedy zásluhovými, pardon, to znamená, že si je musíte zasloužit, že jo, nějakou veřejnou prací, kterou často obce nemají nebo nedokážou nabídnout v dostatečně velké míře tak, aby to splnilo ty zákonné požadavky. To jsou všechno kroky, které my dneska vidíme, které na těch ministerstvech se připravují. A levicová opozice, že by byla na poplach, že by řekla v žádném případě něco takového, to nepřipadá v úvahu. Ba co víc, problém KSČM je v tom, že její mentalita ve velké míře je normalizační. Je to mentalita pořádku, poslušnosti a práce. A to je ten zásadní problém, protože jak reagují někteří komunističtí poslanci a poslankyně na to, že když se mluví o nezaměstnanosti nebo o bídných podmínkách jako lidí? No, mají se snažit, mají pracovat. Žádný nezaměstnaní. Nezaměstnaní jsou flákači. Jo, jakoby, málo kdy to zazní takto otevřeně, ale je to tam implicitně přítomno v tom uvažování. Když se bavíme o nějakých perspektivách, a vlastně nejhorší situace, která by mohla nastat, je opravdu koaliční vláda ANO a ČSSD s podporou KSČM, protože by všichni unizono říkali, my máme přeci levicovou vládu, ještě s Andrejem Babišem, ale to je STBák a bývalý, a vlastně taky komunista, to je všechno vlastně stejný. To byl ten étos těch demonstrací, které tady zaznívaly. On se sice tváří, ale byl tam taky. To nejhorší, co by se mohlo stát, je trvání této vlády, protože po celé 4 roky bychom neslyšeli nic jiného, že toto všechno jsou levicová opatření. A to budou levicová opatření, která samozřejmě nebudou fungovat. To budou jakoby levicová opatření, která budou maximálně udržovací. A co hůř, často budou represivní, budou namířena proti těm nejchudším, proti nezaměstnaným. Kdo ví, jestli se nedostaneme do nějaké jako kvazi polské situace, protože vyjádření některých poslanců ODS, vyjádření, no co, Václava Klause mladšího, že, velkého guru teď jako té ultrapravice v ODS, že, který prostě odmítá veškeré že, progresivní postupy, jak ve školství, tak v sociálním systému. Takže my bychom se dostali do situace, že by 4 roky jsme neslyšeli nic jiného, než že tady tohle, za tohle může levice. A co hůř, může se objevit hospodářská krize, která znovu stíží tu situaci. A to už nebude Nečas, Kalousek a ostatní z pravicových stran, ale bude to levicová vláda, která bude říkat, víte, hospodářská krize, my musíme škrtat, musí se propouštět, nedá se nic dělat. A nám, kteří jsme mimo tuto stranickou politiku, bude zbývat velmi málo spojenců na to, aby se organizoval nějaké protesty. Co je důležité, je to, že tady máme odbory, který plus minus v posledních letech se snaží bojovat a snaží se díky kampani Konec levné práce vybojovat situaci hospodářského růstu poměrně slušné nebo slušnější podmínky pro pracující. To je určitě důležitý faktor, který musíme brát na zřetel, ale nestačí. Nestačí právě proto, že odbory jsou se svojí podstaty velmi defenzivní organizací. Jo? Snaží se prosazovat aspoň to vyrovnání, že aby zmizela ta pomyslná železná opona mzdová mezi východem a západem, ale to samozřejmě nestačí. Nás tady čekají otázky, ať už je to klimatická změna, nebo platformový kapitalismus, robotizace, automatizace. Nás čekají zásadní politické kroky. A to žádná z těch levicových stran netematizuje, nediskutuje a ti politici nejsou schopni uvažovat v tomhletom horizontu. A to je zásadní problém. No a to mě vlastně dostává do podobné fáze jako tebe, Jardo, v tvém příspěvku. Totiž, jestli je tady prostor pro nějakou levicovou alternativu, volební levicovou alternativu. Já si myslím, že objektivně tady je, problém je v těch subjektivních silách. To znamená, jestli jsme schopni na něčem takovém pracovat. A protože ty touhy, ty ambice, ty naděje a to naštvání, ty tady existují. A budou se kanalizovat různě. No, konec konců Jaroslav Foldyna v ČSSD, Tomio Okamura, ale konec konců i ten Václav Klaus mladší. Všichni nějak uchopují ten hněv z toho, že ty životy, které jsme si nějak představovali, vypadají úplně jinak. A pokud se levice, radikální levice, která bude schopná a tyhle věci uchopit, ale uchopit je i volebně, nebude vědomě snažit
pracovat na tom, aby vznikla volební alternativa, tak to dopadne velmi špatně. Já si myslím, že ty dvě strany jen tak asi nezaniknou, ale budou se potácet na nějaké hranici volitelnosti, případně 7-6%. Vznik takovéhle platformy, třeba řekněme, která bude hledat možnosti, jak vytvořit volební alternativu, je podle mě klíčová. Ta debata by se měla vést v dialogu s těma lidma v ČSSD, v KSČM, v Zelených, mimo, v sociálních hnutích, kteří jsou otevření tady téhleté politice a téhleté diskuzi o tom, kdy a jak by taková platforma měla vzniknout, nebo strana měla vzniknout. A měli bychom být připraveni na to snažit se organizovat boj za nezaměstnaný, nejchudší lidi, ale kteří chtějí bydlet. Konec konců je tady petice iniciativy za dostupné bydlení, který doufám, že jste všichni podepsali. A pokud ne, tak to prosím udělejte. A což je přesně ten druh boje, který by mohl levici znovu vrátit do hry jako relevantního aktéra, protože my potřebujeme vítězství, které změní lidský životy lidí v České republice k lepšímu. To je podle mě ta cesta a ty témata se začnou objevovat další a další. A ty dvě levicové strany nám v tom můžou v těch částech, které za to stojí, pomoci, anebo prostě zůstanou tam, kde jsou. Děkuju. Tak já děkuji oběma řečníkům a teď bych otevřela prostor pro vás, pro vaše otázky, připomínky, tak se prosím hlašte. Tak já zareagoval, co tady zaznělo, že to vlastně nakonec tak vlastně příspěvky oba dva s jiným směrem, tedy proti vlastně účasti ČSSD v té vládě, jsem pochopil. Proč ne, může tak bejt, tak já budu trošku jako, neříkám dělat oponenturu v tom smyslu, že bych byl nadšeným nějakým přívržencem to, aby ČSSD do té vlády šla, to určitě ne. Ale určitě bych rád uvedl argumenty jako z toho druhého soudku, protože podle mě tady nezazněly a z některých těch hledisek teda opravdu nemůžu nesouhlasit, jako, nebo musím nesouhlasit spíš takhle jako s tím, co tady zaznělo. Já řeknu obecně teda k tomu v té první části, tam my jsme se bavili o té vládě, o té roli ČSSD. Já souhlasím s tím, Babiš má dobrý karty, to je pravda. A má v této chvíli teda na své straně fakt ty hlavní trumfy, nepochybně vyhrál volby, vyhrál velkým náskokem, nedá si nic dělat. Ale nevidím jako moc naději, že by si ČSSD svoje postavení zlepšila, pokud by zůstala v opozici. Podle mého názoru jako ČSSD v opozici by se skutečně ztratila. Ona navíc jako má velký problémy právě v tom, že je hodně heterogenní, i to složení vlastně těch poslanců nedosti odpovídá tomu, jak ta strana teď v současné době vypadá. To se tady vlastně řeklo v té debatě. Navíc, a nechci jako právě nějaký špělek, já jsem byl teda členem ČSSD z určitých důvodů, vystoupil jsem, protože se mi nalíbily právě věci, které oni dělali úplně nesmyslně, jako ty antibabišovský moralizující kampaně, kterým se připojovali s Kalouskem a spol. Proč? Jako úplně ztráta jako nějaký soudnosti toho, jako kam se orientovat. Sobotka nebyl schopen vlastně vůbec tu stranu nějak vést. Oni mají velký dluh, oni mají třeba prostě obrovský jenom na těch barácích, jako soudní spor, že jo, a mají velký dluhy za ty volby, které dopadly tak špatně. Oni samozřejmě to nepředpokládali, mysleli si, že dopadnou líp, než dopadnou s těma 7%, takže i tohle je další faktor, který jako je, ať chceme nebo nechceme, hraje určitou roli v tom, jak oni se rozhodují. Já si myslím, že prostě ale tady by byly horší varianty než tohle vlády. Jako to tady Honza říkal, a to já s tím nesouhlasím, jako že toto by byla nejhorší varianta ČSSD ANO s podporou KSČM. Co by bylo teda ANO ODS? To je jako lepší varianta? Jako v čem by to byla lepší varianta? Podle mě by to rozhodně lepší varianta nebyla. A rozhodně by jakoby takováhle konstelace nezaručovala to, že ČSSD a KSČM budou nějakým způsobem regenerovat v opozici. Já proto jako nevidím jediný podklad. Myslím si, že něco úplně jiného bylo v roce 2010 až 2013. Došlo vlastně k rychlý, poměrně velmi rychlý ztrátě legitimity té vlády a bylo velmi rychlé jakoby prostě protestní hnutí v ulicích, byly protesty odborářů, byly protesty třeba zdravotně handicapovaných a mnoho dalších a vlastně v průzkumech ta vláda úplně ztratila legitimitu během
ani ne půl roku. Já tady vidím vlastně od těch posledních voleb, že Babiš nestratil nic ze své legitimity, ať dělá, co dělá, jako v tuhle chvíli. A nevidím důvod si myslet, že za současných podmínek, který vlastně opravdu, jak řekl třeba místopředseda bývalej, taky naštěstí Dolejš, v KSČM, že vlastně teďka žijeme v takovým dobrým počasí. Ono to dobrý počasí asi ještě nějakou chvilku bude trvat, si myslím, jo? Protože výhledy třeba jakoby právě čteš Hospodářské noviny, a je teda nečtu, ale myslím si, že tam jako a i jinde se píše o tom, že teda i v dalších letech se očekává hospodářský růst, tak jako tomu Babišovi nedasvědčuje to tomu, že by třeba v tomhle tom směru na něj jako padaly nějaký blesky a musel čelý výzvám, musel něco řešit. Takže to je prostě horší variant, ano, ODS s úplně pravicovou jako politikou a profilací, nebo další jako s účastí SPD, jo. Tak si myslím, že to je horší teda varianta, než kdyby jakoby šla do té vlády ČSSD. Jo? To je ale prostě teď trošku jako uvaha z hlediska jakoby prostě nějakým pragmatismu sociální demokracie. Já si myslím, že jako pokud ta debata od vás, tak jsem to aspoň já trošku vnímal, jo? Jako měla určitě takový, jakoby jestli pragmatických úvah, nebo úvah obecně jakoby prostě většina politologických, jakým způsobem vybudovat úspěšnou stranu. No tak podle mě ČSSD byla úspěšná v době, kdy byla takovou jako catch-all bar. Teď si to vezmeme, za toho Zemana, to třeba když byl Zeman, byl před sebou ČSSD. Tam byly tak protikladní typy lidí, jako je prostě Jana Wolfová, která dneska žil strašně v ulice, a nebo třeba Petra Buzková, že jo, která měla velmi třeba liberální názory, a byly tam lidi prostě jakoby hodně levicoví a byli tam i lidi jako daleko víc doprava. Konec konců, že jo, Rusnok, prostě třeba proti, já nevím, z těch hodně levicových lidí, no, teď. Kaban. No, třeba. Vlastně byla to ale nicméně jakoby i z hlediska toho, co nabízela za osobnosti, to byla už ta catch-all party. A to byla její síla prostě za předpokladu, že tam byl podle mě jako relativně silný předseda nebo relativně silný nějaký vedení té strany, který byl schopný vlastně počívat. Takovýhle předsedy měla ČSSD z mýho názoru dva. Byl to Zeman, byl to Paroubek. Že přišla o tyhle dva lidi, její tragédie prostě. Samozřejmě, že Špidla silný lídr nebyl. Tak já bych jenom poprosit trošku jako už jako k nějakému závěru. Nějakým závěru, dobře. Já jako nechci jakoby vzkázat vlastně úplně otázku, jenom prostě jako bych chtěl vyjádřit určitou teda protikladný názor v tomhle svém směru, když si myslím, jaká v čem teda třeba příští otázce, ale teda jak vidíte teda, když by vám tohle svoj namětnul, jakoby prostě proč myslíte, že teda jako to teda nejhorší varianta, kdyby ČSSD do té vlády šla proti tomu, kdyby prostě v podstatě byla na okraji, někde prostě ztracená v nějakým chumlu takzvaného demokratického bloku a spol, a prostě ta vláda se opírala prostě o ODS a opírala se třeba, nebo by se opírala případně o SPD, protože by to byly ty nejhorší varianty. Jo. Tady jenom teda současně ještě dva dotazy, tak možná bychom je teďka dali na jedno a potom jsme dali další kolo, jo? Tak Lukáš. Já mám první byla taková poprava, já jsem na tom sjezdu byl, minulý ČSSD, není pravda, že by se zapovězala vůbec dohadování o té vládě. Na sjezdu vlastně padlo usnesení, že jakékoliv další jednání musí být zakončeno tím referendem, který se koná. To je první věc, ale já jako sociální demokracie hodně slyšet ten argument. Máme nějakých 15 poslanců, je jenom 15. Nebudou silní vlastně, nejsou schopni dělat opozici. Jednak na to, že na to nemají schopnosti, když se podíváš, co to je za lidi. To je prostě už je vlastně nějaký signifikantní. Takže vlastně nebudou vidět, zapadnou v rámci vlastně té antibabišovské opozice, že nebudou vlastně slyšet. Ergo a vlastně ani nebudou schopni teda to se učiním stejně dělat vlastně autenticky levicovou politiku. A ten argument vlastně je, že ta možnost jít do vlády je aspoň možnost, jak tam nasadit jiní lidi. Protože ten parlament už nemění, těch 15 je a těžko ty lidi asi hnat. A mě vlastně ptám se na tebe, jak se na tohle koukáš? To je ten argument těch lidí, kteří chtějí do vlády proto, že se domnívají, že vlastně sociální demokraty nejsou schopni dělat efektivně tu opozici. To je podle mě jako nejsilnější argument v sociální demokracii, kdy tu opozici vlastně nejsou schopni dělat. Jo, takže zajímalo by mě, není to můj názor, ale slyším velice často a zajímalo by mě názor na tohle. Okay. Díky, tak ještě Andrea, teďka na tom kole. Já jsem chtěla poděkovat za ty přednášky, já vlastně chápu trochu tuhle pozici, ale mám malinko jinou. Já chápu, jako, že to může být pro tu levici prostě těžký, když se tam nějak zaháčkuje a
bude pak ztrácet body a prostě bude to těžké. Na druhou stranu, ale rozumím tomu právě, jak třeba Honza čet ty body, co tam ten Filip říkal, že ta minimální mzda a tyhle věci, tak se bojím, že když bude jakákoliv jiná vláda, co jsou ty varianty, tak prostě tohle tam nebude. Tady ty věci nebudou se zvyšovat mzdy, nebude valorizace důchodu, pokud tam budou ty jiné strany, tak prostě tohle nebude. Takže já pořád beru, jakože ta levice by byla zárukou, když to bude jako občan, když to, tak prostě, že by byla zárukou toho, že aspoň to bude trochu jako sociální. A co bych teda brala jako pozici, že by se mělo tlačit na ty levicové strany, aby teda, aby ČSSD vstoupila do vlády, KSČM ji podpořila, ale aby tlačili na ty sociální věci, aby prostě odbourali takovýto, co mají ty různý výroky proti tomu sociálnímu bydlení, jak chtějí třeba tu veřejnou službu, aby byla podmíněny ty dávky a tak tyhle věci prostě na tu levici tlačit, že tohle ne, že naopak ta levice tam má být proto, aby tyhle věci byly nebyly prostě. Protože pokud by tam byla ODS, TOP 09, tak to bude určitě, že ty tohle to prostě prosazují, tam by to bylo, ty sice moralizují něco s Babišem, STB a takovýhle prostě primitivnosti, ale každopádně by tohle typ a sociální politiku dělali. Takže prostě tlačit na levici, že my tam tu levici chceme právě proto, aby k tomuhle tomu nedocházelo. A já si myslím, že když ten hlas bude jako silnej, takže oni si to uvědomějí, protože já si prostě myslím, že v té opozici by byli opravdu taky ztracený. Ten Kalouk se s tím Stanjurou by tam prostě převálcovali a já si myslím, kdo by tam z ČSSD vystupil. A s čím, jo, ten Sklenák, nebo to nejsou prostě takový lídři, který by tam prostě toho Paroubka už opravdu nemají, no. Tak je, jako mě, a já prostě nechci, aby levicová politika skončila. Babiše samozřejmě za levicovýho nepovažuju, nicméně je to takový trochu populista, že on nepůjde do nějakých úplně asociálních věcí proti lidem, že není tak blbý jako Kalousek a prostě do toho nepůjde, takže by ta vláda jakž takž mohla nějaký sociální smír zajistit. Ale říkám, musí se tlačit na tu levici, aby nepřipustila prostě ty věci proti těm sociálně slabým a za to jí tvrdě kritizovat, když by to tam prostě prosazovalo. Děkuji. Jo, tak jo. Dobře. No, já třeba asi možná trochu takhle. Na rozdíl asi od Honzy si nemyslím, že vláda, jako chápu tvoje jo, důvody, že vláda jako ANO z ČSSD je nejhorší varianta. Nebo takhle, oddělil bych asi dvě věci. Co je horší pro levici a co je jakoby momentálně jako horší vlastně pro tu společnost. Jo, jako. A asi takhle, jo, vlastně takhle, co je dobré pro levici, nemusí být dobrý jako pro společnost. Jo, v té současné situaci, no, takhle bych se na to možná trochu koukal, protože samozřejmě jako fakt, jako vláda, jako Babiše s ODS-kou, což si myslím, že původně bylo i to, co se Babiš skutečně přál, nebo k čemu jako vyzýval, protože jako ta pravá jeho podstata není levicová, ale nebo pak tam chtěl, že jo, toho Fialu, aby s ním šel vládnout, tak jo, jako vlastně to by vlastně paradoxně mohlo bývalo jako skonsolidovat možná, nebo jako vytvořit zase jako nějaký návrat toho pravolového štěpení, který je prostě teďka jako rozvostřený a který by vlastně, ale byla by to asociální vláda, že jo, která by, a zase by se proti ní třeba líp organizovali potom protesty, no. Nicméně tato situace jako momentálně nehrozí, Fiala je v tomhletom, nebo to vedení ODS jsou prostě chytrý, no, jako do toho nejdou, protože ví, že vlastně jakoby na tomhletom jako vymezení se oni můžou pozbírat jako poměrně dost bodů a jako tu opozici vlastně jako, že jo, zaplňujou prostě proti tomu Babišovi, no. Ten můj jako ta moje teze nebo můj názor je ten, že vlastně to, co tady chybí je opozice k Babišovi jako zleva, jako možná se pletu, jo, to jako jasně, ale je to jako něco, je to prostor, který tady chybí, ono jako upřímně řečeno, taky to odráží, nebo jako chápu, jako ty argumenty hodně o tom diskutuju s různýma jako členama třeba sociální demokracie a slyším různý názory od toho, že prostě jako pokud nevstoupíme do vlády, tak jako ten Hamáček to bude mít těžší prostě o to a bude dopředu ještě víc třeba to jako národovecko, prostě foldinovský křídlo, co já vím. Jo, na druhou stranu jako kladu si otázku teda, ale jak dlouho ta socdem jako a v jaký podobě vlastně v té vládě vydrží? Jo, jako jaký to bude mít jako průběh, jo, protože když se vemete, Babiš, rozdaný karty, jasně, na druhou stranu, nebo takhle, kromě těch rozdaných karet, jako masivní PR,
Myslím si, že rozdaný karty tak, že tu socdem v té vládě bude schopen docela jako slušně přehlasovat, jestli se nemýlím, teďka se to už jo přehlasovalo s tím Zemanem a s tím Novičokem, prostě jako tam jako to smetl, že jo. Čili on si stejně jako bude vlastně jako dělat, co chce. A mně jako v té současné situaci není i z toho pragmatického hlediska potom jasný, jako nakolik by potom ta socdem z těch ministrů, jakkoliv chápu ten argument toho jiného personálního obsazení, vlastně, jo, jako, jo, ale jak to teda budou prodávat ty svoje úspěchy, jako když ty úspěchy zase bude prodávat, že jako Babiš, že to jsou jako jeho úspěchy, jo. To si myslím, že tady jako v zásadě proti sobě asi stojí jako dvě věci. Jeden je teda historický vlastně argument, ten, že jako ta socdem už to jednou jakoby zažila, dopadla jak dopadla, můžeme se bavit, že tam byly jako taktický prostě kroky, jako tady souhlasím třeba s tímhletím, co tady zaznělo, nebo taktický chyby, jako jo, vyloženě, ale jako zažila to jednou, spadla a teď jako opakujeme a jako vstupujeme do nejistoty. Bude to opravdu jako lepší? Nevím. Já samozřejmě nemůžu jako říct, ale prostě jakoby ten jako historický argument podle mě, nebo pro mě třeba osobně jako ten názorově je silnější. A je tady prostě velká nejistota, jak dlouho ta ČSSD, která jí část té vládě jako vydrží, jo, za té současné situace. A máme tady aktéra prostě třetího, to je Miloš Zeman, kde vlastně jako si myslím, že je schopen po dohodě s Babišem se jako prosazovat jiný lidi nebo prostě i podpořit toho, no vlastně podle mě jako schopný podpořit i toho Babiše jako s jednobarevnou vládou nakonec, jo? Že jako můžou se stát jako různý scénáře, to už samozřejmě spekuluju, ale je možný, že prostě jako bude jmenovat jako po třetí a bude jmenovat jednobarevnou vládu demisi, čili jako nevidím tady moc jakoby prostor pro to, jak by ta strana tam jako byla vidět a jak dlouho tam vlastně vydrží. Jo? To je moje námitka nebo moje taková reakce na to. Ale jinak jako chápu, to personální obsazení je slabý, ale jako, jo, jako chápu, ale to už je jako vina prostě, nebo vina, no, je to otázka jako no, že jako nejsou osobnosti, no, který by vlastně tu opozici vedli, to chápu, ale jestliže nejsou osobnosti, který vedli v opozici, nejsem si jistý, jestli budou osobnosti, který budou jako výrazně vidět ve vládě, a i kdyby možná teda byli, tak si myslím, že ten Babiš má na své straně jako tahá prostě za další konec provazu a ty úspěchy si jako přivlastní, a to je prostě historicky jako jenom, no, jako zkušenost vlastně z toho volebního období. K tomu bych teda tohleto řekl. No. Potom bych doplnil, já jsem tady zmiňoval vlastně možnosti nějaké jako levicové opozice. Myslím si, že než úvahy jenom o právě straně nebo něčem takovým, tak je tady vlastně něco, co říkala tady Andrea Cerkejová. Já s tím jako docela jako souhlasím, že si myslím, že ať už jako by byla v tomhle tom, nebo z mýho pohledu jako ta socdem jako v koalici nebo byla v opozici, tak si myslím, že tady ještě se stále otevírá tahle ta možnost vytvářet na ní vlastně tlak zvnějšku. Jako jo. Vlastně tlak zvnějšku jako na tu parlamentní levici, jako ve smyslu jednak vy neděláte levicovou politiku. A třeba jako to, co mě napadá, je schánět jako lidi, kteří by řekli, volil bych levici, ale. Protože jim zase musí taky jít o to, jako, ať už teda budou ve vládě nebo v opozici, tak jim přece musí jít o to, aby prostě ty hlasy měly, aby nebyly smeteni, protože příští volební období, pokud to půjde dál, jak to půjde, tak se můžou taky ocitnout mimo sněmovnu. A myslím si, že jako by se měli dříve či později uvědomit ve vedeních těch stran, že tohle je reálná prostě jako hrozba, která tady je. A to, co by k tomu možná mohlo přispět, je opravdu jako vytvořit vlastně jako tlak zvnějšku, který by té straně jako v tomto případě ČSSD ukázal, jako byli by tady voliči, volil bych, ale vadí mi to a to a to. Jo, neděláte důsledně levicovou politiku. Tohle to je, myslím, jako jedna z cest, než kromě toho, než uvažovat teda o té samotné jako nějaký nový levicový alternativě, tak jak to dělat, no, s tím souhlasím naprosto. To jsem ještě chtěl tady zmínit, no. Takže to asi moje zatím reakce na tohle. A Honzovi dám slovo. Děkuji. Já zkusím taky na ty otázky. Myslím, že vláda ANO a ODS by programově byla samozřejmě hrozná. Úplně jasný. Akorát si myslím, že to není možný. A myslím si, že prostě ODS velice inteligentně vyhodnotila situaci a vzhledem k tomu, kolik politického kapitálu nainvestovalo do odporu proti Babišovi, tak to vlastně by pro ní byla sebevražda. Jo? My se uvidíme, jestli Andrej Babiš nebude nakonec sproštěn obvinění. To by byla jako velká věc, ale i přesto by ještě ODS podle mě potřebovala nové volby na to, aby mohla dělat koalici s Andrejem Babišem. Jo? Prostě ten elektorát, to, že se ten slavný demokratický blok jako ODS, STAN,
lidovci a TOP 09 jako vozili na Andreje Babišovi z těch moralistických jako pozic, STB, komunista, nikdy více, bla, jo, nová totalita je tady hrozí. No tak to je jako pro nás možná směšný, ale je to prostě na investovaný kapitál, je to nějaká citová investice, kterou ty voliči jako jich mají a pro mě zatím nepřekročitelná, musím se hodně, hodně něco změnit. To je proto já jsem to vlastně nebral v úvahu, protože jsem to takhle implicitně považoval za nemožný. Tak, to, co říká Andrea, já s ním úplně souhlasím. Jako, kdykoliv jako se tady otvírá politický prostor pro tlak na to, aby nebyl útok na chudý nezaměstnaný, aby se tlačilo na zvyšování životní úrovně, jako to je samozřejmě potřeba dělat. Můj problém, který já mám, je, že v těch poslancích vlastně nevidím lidi, se kterými by se to dalo dělat. Jo, já mám jako velký problém s tím, že oni dokážou tu politiku sociální pochopit jakoby jinak než obranářsky a jinak než represivně. Jo, je to prostě jako pravda, musím se přiznat, neoběhal jsem všechny poslance KSČM a sociální demokracie a neměl jsem možnost s nima to prodiskutovat, ale tak, jak se mi to jeví z těch pár vyjádření a z těch zkušeností, tak mám pocit, že to je problém. A specificky pro KSČM ještě. My známe 7 podmínek, ale neznáme jejich detaily. Neznáme parametrický rozměry těch podmínek, a nevíme kdy, neznáme časový rámec. A já bych chtěl taky slyšet jako jména nominantů na ty ministerstva do těch odborných sekcí, které to budou garantovat. Protože o těch se vůbec taky nemluví. Jo? Dobrá, pokud chcete teda tady zajistit dostupný bydlení, tak kdo na MPSV teda nastupuje za KSČM, bude tam jako na odboru bytové výstavby nebo další, tak kdo tam bude a kdo to bude garantovat? Jo? To o tom se taky vůbec nemluví a to je jako samozřejmě důležitá debata. A mezi námi já mám velké podezření, že by se prostě nikdo nenašel. Že prostě jakoby nebyli lidi. A to je to moje pracovní teze, ale je to jako vlastně důležitá debata, která se vůbec nevede. Jo? Vede se prostě, omílá se 7 podmínek bez žádných parametrů. Jo, já ještě možná tady doplním dvě věci. Jeden z těch jako, zase jako protiargumentů jako proti vstupu do vlády je, že jo, nebo který se taky opakuje, je, že jako budeme sice ve vládě, ale to ta strana samotná, teda jako kdo se bude vlastně jakoby starat o to, jak ta strana bude vypadat vlastně, no. Právě že Zimola, no, přesně tak, no. A jako zase je to moje jako ideální představa, jako v tomto případě z hlediska socdem mohli inspirovat to, co udělal třeba v Británii Corbyn, kde byla Labour Party jako v těžké krizi a otevřel se členům, že jo. Jako jestliže jako nemáme teda osobnosti, tak pojďme pozvat nějaký osobnosti do té strany třeba, jo. Nebo jako jo, jako mně to jako přijde jako nelogický vlastně, jo, jako že tohleto. A ta strana v té opozici, si myslím, jakkoliv chápu, tak by měla pro tohleto větší prostor, jo. Myslím si, že jako jeden z těch protiargumentů je jako budeme vládě, ale péče o stranu bude upadat a bude no, pak na Zimolovi, tak to potom potěž máme. Tak. Tak teďka tam byl Marek. Co mají strany dělat? Oni jsou pragmatici, že jo, tak se to rozhodování odpovídat budou, že jo.
a mě jde o to, že prostě když tady jako zvíru nový výkonek, tak ono neosloví to lidi tím, že prostě přináší do lidí svý téma. Lidice je tím téma, které zajímají, tak ty parametry se nejprostě používají. Jo, oni jsou takový barometr, který je čistické věci, co by to bylo obráceně a otrak není prostě. A prostě my říkáme, že chcem přijít prostě, že jo, to mě ty vypraží reformy, takhle jako výjimka, protože to lidi jsou vypadali. No a prostě, když jako jsou lecí, jak téma tam přijde, tak se lidi reprošuje, že jo. Jo, i tam, že ta opozice proti Babišovi vlastně je úplně jako nevěcná. Jo, takže já jako, kdyby si zajímalo, jako jak to, jako jak to, jak tohle téma prostě vnitř, že jo, ten politik, protože to je ten problém, že jo. Problém není absence strany, že ty strany budou řešit téma, ale který v tom diskutu jsou, ale prostě, když nejčí levicová strana, bolečka dává, když nejí, to nás prostě doprdele, jako kdy je to prostě, jo, že to je prostě, jako ne, jak to téma tam vnitř, jak to razit, prostě. Ono je možný ty nějaké odraz, protože to třeba jako jde, ale jako je to prostě, jo. Momentálně to je atmosféra, má 5% růst, prostě plnou zaměstnanost, že jo. Mě to nezajímalo, že to je zavřít na úkor nějakého vykořisťování a mizerných mest a druhých nájmů, že jo. Jo, a ty lidi to bylo jako úspěch, prostě. Dokonce, když je člověk, který bude proti korupci, osvědčený nebo že ho obviněný z korupce, že se tak důkazně to nezajímá, takže jako, jak to téma se mám na to levice vnitř, že když to stali i velký strany, prostě, to mě přijde, je prostě totálně, já se si prostě bojím, myslím, že to je ten největší problém, ty lidi se prostě, ne, že to nedělají, ale to, že to ty lidi nezajímá, prostě. Já se ptám, jako, jo, tak dáme teda ještě teda dva další, tak... Krátce, byl to úplně krátce, dlouhý projevy a tady to strašně pěkný situace a důležitý věc, krátce, to tomu mluví, ale nevadí. K tomu se krátký poznámek, má tři roviny, které spolu se souvisejí a to. Chtěl bych teda, aby i nadále samozřejmě vzdělání právě to stoupená nějakou třeba měrou, to je asi těch procent. Či souvisí, jako jinak, už jenom hovořte to hodně obecně, protože hrozí varianta třeba po další volbách, že může stát, že jediná levicová strana bude KSČM, protože prostě už byla špatný. Vlastně chcete nikdo, pojďme, aby někdo, aby se tady nějakou rektoriku dávají, tady KSČM. Světně souvisí to, že zároveň si přáváme většinou vládě, že prostě se budeme si většinou lidí, kteří to mají znamená, mít pobolí, a zároveň další, což u nás tady jaký míry je reálný a možný, je rád, bych se třeba nějakou skutečnou levici v parlamentě, která, jako myslím, skutečnou levici s malým velkým sil. S malým, ať je to silkovi, s tím velkým, až to jsou my a naši spojenci přátelé, kteří jsou ochotní se do toho vložit. A zároveň, ještě abych týka doplnil posledního příspěvek pro mě Marka, ne, úplně ještě souhlasím, jestli myslím, že to, co tady tohle nějakou skutečnou věcí je, otázka je, do jaké míry ti, kteří by ho mohli doplnit, na to mají síly a do jaké míry, kolik těch lidí je, jaké mají síly a jak je to z jejich strany, skutečně možné. Protože já si nemyslím, že ten prostor tady vyplnili Okamurovci a jejich přátelé političtí náhodou nebo záměrně, ale spíš to spíš náhodou, protože oni cílí ty správné témata. A pokud my budeme na tyto témata, jako například Kamura, téma chudoby a téma konkrétně za toho bydlení, cílit z hodnicových pozic a argumentovat developery a jejich záměry, tak tam máme šanci uspět takový, ale konci, že slépe a ten náš problém vyčitelnější, ale cílovila je tam, kam potřebujeme a tam, kde to má šanci uspět. A ne poštvat lidi proti sobě, jak si dá okamová má ta šance tady je, otázka je v jaký míry, a zvládnu z naší strany. To je ještě Lukáš, tady v tom kole bych poprosila stručit, že tady po druhý, co tady ještě další lidi. Mě fakt jenom zajímá, já nechápu, proč KSČM naprosto jako vypůjdovala snahy ČSSD vyjednávat daňovou otázku. A to prostě jenom, jestli byste měl kvůli nebo ty Honzo, jestli do toho prostě vidíš, že to nesokáčem vůbec nepodpořila. Protože vím, že ČSSD opravdu dokonce chtěla komunikovat s KSČM,
chtěla vytvořit nějakou jako strategii, která s tím panem o tomhle to mluví, třeba například teda tím vyhrožováním, tak to vůbec nebude, tak si to prostě udělej s pravicí. A KSČM na tohle to vůbec neodpověděl. Ta odmítla jednat s ČSSD. A mě vlastně to zjímá, jako proč? Teď jako měla vlastně možnost ta KSČM ukázat, že něco udělá. Co tam teda jako je jaký jako motivace nedělat levicovou politiku u strany, která si hraje na autentickou levici? Čím si to vlastně možná vysvětluje? Já tomu vůbec nerozumím tomu. Protože tam šance tady byla. Protože bez té KSČM ten Babiš prostě udělat nemůže nic. Ten je úplně namazený. A ta KSČM fakt mohla dělat. A to jste vůbec nechápu, proč tohle postavení nevyužila. A to je všechno. Děkuju. Tak jo, tak já teď tak to ze, tak já začnu. Já začnu od Marka. Špatně se měří jako poměr sil takhle, jako jaká je nálada ve společnosti, že jo? Tak všechny ty organizace, které se tím zabývají, jsou příliš malé, aby měly takovou tu tomu, čemu se kdysi klasicky říkávalo poznávací schopnost. Tenkrát to byla strana, ale to bylo v situaci, kdy ty strany měly 100 000 členů, tak jako takovou zpětnou vazbu samozřejmě z té společnosti měly nějakou. A to vlastně dneska nemá nikdo, takže my se můžeme spolíhat na nějaký výzkumy veřejného mínění, které jsou zase jako vzorek, některé jsou lepší, některé jsou horší. Ale existuje tady jeden jako ukazatel, který si myslím, že je důležitý, a to je jako růst odborový základny. Jo, jakoby ČMKOS na posledním sjezdu, že jo, deklarovala kolik? 16, 18 tisíc nových členů, nebo kolik něco takový? No, ne, mnohem víc. Jo, mnohem víc, Lukáši, to bylo fakt, to byly jako, to bylo něco takový, nějaký takový veliký číslo, jo. A to je prostě nějaký ukazatel, že jo. A za to může kampaň Konec levné práce a jako to ofenzivní vystupování. To znamená, já si myslím, že nám jako spíš než témata chybí jako někdo, kdo by je dokázal takhle jako formulovat. Jo, mnohem víc si myslím, že to je jako personální nouze, která se dá podle mě překonávat jenom tím, že se budeme snažit budovat organizace, které budou schopné v tom veřejném prostoru vystupovat, ať už to bude kampaň k bydlení, kampaň proti rasismu, proti exekucím, obecně antikapitalistická organizace, jako je ta naše, prostě nějaký subjekty, které budou prostě schopné tu politiku veřejně reformulovat, redefinovat tak, aby prostě další lidi se cítili motivovaní a vstupovali a angažovali se, protože, že jo, jak se říká klasicky, až nás budou miliony, tak o tom, že bude úplně všechno. A odpověď na Lukášovu otázku, jako, a já jsem právě, Jardovi tady šeptali, jestli můžu jakoby tu odpověď vlastně veřejně říct, protože mi se zdá úplně strašná, ale podle všeho, co vím, tak to tak je. Protože Vojtěch Filip se chtěl dohodnout s Andrejem Babišem. Ta dohoda je mezi Vojtěchem Filipem a Andrejem Babišem. Jo, s nějakou sérií prostě požadavků, míst nějakých lidí v různých jako ministerstvech a dozorčích radách, to je dohoda. Problém KSČM je v tom, že strana nevyjednává. Jo, strana nevyjednává. Jo, před nejúžší vedení je prostě představeno 7 jako bodů, které pak jsou vytištěny na zadní straně halonovin a to je všechno. Nejvyšší orgány prostě mají tohle. Jo, to je jako to je tragédie té strany jakožto politické organizace. Jo, já si dovedu představit, že v ČSSD budou podobné tragédie, ale tohle je současný stav. Jo? Tam jsou nějaké prostory pro nějakou progresivní politiku na okrajích té strany. Jo, tam se třeba můžeme ještě pobavit. Jo, ale tohle je jako základní alfa omega a to, že Vojtěch Filip jako je novým předsedou, je podle mě největší chyba toho sjezdu, který byl. Vypadalo by to úplně jinak. Jo, by to byla šance aspoň, aby to vypadalo úplně jinak. Jo? Tak, prosím. Jo. No, já vlastně také zareaguju tady na dotaz s tím tématem, no, je to, jako, souhlasím s tím, že je to velice obtížná situace v tomhletom, protože, jak jsem tady zmínil, no, z jedné strany tady funguje jakoby ten moralistní prostě, jo, ta moralistní retorika, z druhé strany by to mělo být něco politického. A teď, jako, no, můžeme se bavit o tom, že
tak jsou tady jako různé inspirace. No. Jedna věc je, já jsem tady zmiňoval jako Corbina, Labour Party. Corbina nemáme, protože Corbin jako to byl někdo, kdo jako 30 let byl konzistentní a furt vlastně jako říkal to samý a jako v SocDem nikdo takový asi není, kdo by byl podobně konzistentní. No ale pak jsou tady, takže na té osobnosti úplně jako v současnosti nevím. Z druhé strany je to určitě to, co jako zmiňujeme, ta levice prostě je, jako, je to jako krize, je to jako těžká situace a myslím si, že je to jako na roky, no tohleto, že to není jako úplně jako něco, co by mohlo nastat nějak jako brzo. Pokud je tady nějaká inspirace, tak podle mě se nabízejí jako do jistý míry třeba něco jako španělský Podemos, pokud teda Iglesias teďka obhájí tu vilu, co si koupil, to taky nevím, jak dopadne, ale tak dejme tomu, že mají i osobnosti jako Ada Colau v Barceloně, která jako se myslím tam dělá jako slušný věce docela, který se jako daří vlastně jako dělat nějakou, jo, jako nedávno, že jo, to, co v té Barceloně nebo o co se pokoušeli, tak bylo, že jo, měli jsme na tom Alarmu zprávu, tak jo, vlastně tam vyvlastňují jako prázdný domy, pokud jsou dlouhodobě neužívaný, jo, a který vlastně jako jsou ve vlastnictví bank z hospodářské krize a je to něco, co vlastně má docela jako podporu v té společnosti a na co si myslím, pokud se jako je možný to jako vyargumentovat a nastavit vlastně jakoby, jde i o nastavení, že jo, té politiky konkrétně, tak jako pokud jako v té společnosti působí nějakým způsobem jako lze jí prodat a lze jí jako konec levný práce prostě a hodně zabalit, tak si myslím, že šanci má, jo. Ale já sám jako nevím, jako jaký by mělo být jako nějaký nosný jako štěpící téma, který by jako nějakou prostě jako levice jako aby povstal jako z Fénix popela. No já si myslím, že to jako vlastně jako je to taková tato chyli, trošku jako chyliastická malinko představa třeba, kterou asi je třeba opustit, že by to jako bylo a že to je jako prostě boj na dlouhou trať a na dlouho a je to asi docela jako tvrdý, no prostě to co nás jako čeká. Nemyslím si, že jako takovýhle téma teď jsou, jo, jako, že vlastně jako můžeme jako sociální témata a můžeme být jako, jako radikální prostě hodně, ale což jako nějak jako, je tady velký otázka, že jako radikality jako tý levice jako takový a nějakýho prostě jako pokud jako Zeman se nebojí říct jako Bakala je zločinec, no tak jako ta parlamentní levice se vlastně bojí vystupovat s takovou jako antikapitalistickou retorikou, můžu říct jako a myslím si, že je to nějaký jako deficit, který pořád jako jí háže do takového jako jednak jako defenzivního a jednak jako takového jako ustrašeného rámce, že jo, když teda SocDem jako před volbama vystoupila s progresivním zdaněním, který teda dobře mohl být jako nastavený jako líp a jinak, tak jako přišlo první jakoby strašení jako z médií a oni se stáhli, že jo, rychle a vlastně jeden z těch jako argument nebo vlastně jeden z těch jako příčin, proč to progresivní zdanění jako nebylo přijatý, že jo, že to bylo od nějakých, já si to dobře pamatuju, od 50 tisíc, když tak mě opravte, ale jakoby to nastavení bylo blbý proč, protože jako jak vyplynulo, tak oni jako chtěli, aby to bylo rozpočtově neutrální opatření, čili jako prostě, aby jim někdo neomlátil, že jo, o hlavu, že by byly jako příliš velký deficity a zase jsme byli zadlužený. A myslím si, že jako v tomhletom jako je stále jako velký deficit jako z toho vystupování jako víc ofenzivní, že jako nebojíme se toho jako nějakého deficit a vlastně pořád jako přistupování na tu švábskou hospodyňku, na ten jako pravicový, vlastně na tu pravicovou hegemonii, že musíme se do toho nějak jako vměstnat a vejít, jo, jako a nebudeme jako útočit a nebudeme jako říkat jako, že naopak jako ofenzivně, takže to si myslím, že je velký deficit, no, jako v současné době a tímhle s tím by se ta jako levice taky mohla jako vyznačovat, no. No, třetí věc, no to, co jsem tady zmínil, jako myslím si, že deficit jako těch osobností členstva jako stejně tady jako je, no, ale jo, je to, jako viděl bych to, jako bych na dlouhou trať, ne, jako že dojde k nějaký jako katarzi, no, možná k té katarzi jako dojde, no, prostě, ale to už bude pozdě, ale jako do té doby si myslím, že by stálo za to jako se o tohle to pokoušet, no. Kdybych to měl nějak jasnou, možná jako to, co vidím jako teď, asi opravdu jako nějaký jako tlak zvnějšku a bavit se s lidma jako s těma progresivcema třeba v té SocDem a jako vytvářet prostě ten tlak jako zvnějšku, jako že prostě pojďte se jako ztrácíte jako voliče, je blbost, jako sice Foldyna má jako oporu, ale Foldyna to vlastně dělá jako blbě v tom smyslu, že on si myslí, že jako, jak říká, prostě budeme zpátky se jako oslovovat jako soustružníka prostě, no jo, ale jako jednak jako charakter společnosti se mění a druhá jako soustružník volí Okamuru, on se vlamuje vlastně tím do toho Okamurova elektorátu, čili jako on asi by byl úspěšný politik za SPD pravděpodobně, ale ne v rámci ČSSD, která je chápaná prostě jinak, že jo, takže jako tam on vlastně jako v tomhle tom jako ta výhra není možná na tom Ústecku, že nějaký jako trochu hlas jako přitáhne, ale není to vlastně jako nejenom z hlediska levice, ale to je špatná jakoby strategie
tom současném nastavení. Jo, jo. Takže myslím si, že ten tlak zvnějšku, no, nějaký, že by mohl zatím jako, jako taktická věc jako fungovat a nastolování vlastně těch témat, jo, jako co nejvíc to jde. A myslím si, že ty odbory, jo, že zaslouží mu uznání velký za to, co předvedli, jako fakt jako kampaň Konec levné práce, něco, co je v celoevropském formátu, jako má dopad, že jo, jestli se nepletu, tak vlastně jako to jako má ohlas Středule Branej v současnosti jako vlastně nejúspěšnější odborový středák, předák ve středovýchodní Evropy. Jo, vzniká taková ta kampaň to Raising Wages prostě jako, jako nějaký celoevropský jako víc jako úrovně, takže myslím si, že potenciál tady pro tohle to jako taky je. Jo, to je druhá věc, no. A jako bylo by fajn, kdyby ty stranický, to už je teda možná sci-fi v současné podobě, ale se třeba fakt jako trochu inspirovali v zahraničí, kde něco jako funguje, aspoň částečně, no. Jako, že ty inspirace tady jsou a není to jako samozřejmě otázka nějakého jako překladu do našeho kontextu, ale něco tady je, že v čem se inspirovat, no. Takže asi tak. Máme teďka tady další 4 přihlášený, tady bych potom poprosil, že poslední dotazy, tak teďka tady pán. Já jsem se trošku obával, že se tady bude argumentovat pouze proti vstupu do vlády. Já jsem teda rád, že tady zazněly i argumenty pro vstup sociální demokracie do vlády. Nicméně bych se chtěl teď zkusit proti ním trošku vyhranit s tím, že to budu směřovat nějaký konkrétní otázce, abych nedělal svoji přednášku a budu se samozřejmě snažit být stručný. Tady zaznělo, že v tuhle chvíli je, tak jak říkají představitelé sociální demokracie, prostě, aby sociální demokracie dneska má svoje voliče, plnila svůj program a to může nejvíc dělat ve vládě. S tím způsobem je to samozřejmě pravda, ale nikdo jakoby se neptal, za jakou cenu to bude dělat. Sociální demokracie, ten název se skládá, že ze dvou jsou sociálně demokratický. Nikdo nepochybuje o tom, že demokracie za Babiše bude na úbytě. A co to bude otázka, co bude znamenat pro sociální demokracie, pokud bude u toho, pokud za nějaký střípky sociálních výhod vlastně bude ztrácet svůj demokratický charakter. O tom se vůbec nemluví. Já jsem teď to mluvil před chvílí s šéfem naší organizace a říkal jsem mu, hejte, já jsem někdo viděl video na internetu, je městská policie mátí člověka za bílý dne na Václavském náměstí. My jsme tam v té radě, že jo, a neměli bychom k tomu tak něco říct, ale jako, no, jako městskou policii má kompetenci primátorka a jak znám ty naše radě, tak se to vůbec nebudu zajímat. V té straně je naprostá hostinnost k demokratickým tématům, lidskoprávním tématům a když teda ještě jako v tomhle vztahu půjde do koalice s Babišem, tak zůstane vůbec něco z toho sociálně demokratického charakteru. Není tohle to prostě riziko ztráty identity té strany, kdy pak bude nerozlišitelná nejen od SPD, ale i od KSČM a vlastně nejsociálně demokratičtější stranou zůstanou Piráti a sociální demokracie bude jako ničemu už potom. A vlastně tady ještě, to bych si dovolil na tenhle, na máju, když uvažuješ o alternativě levicový, nový, volební, bereš do úvahy ty rizika, že to může vést další subjekty současný teda k tomu, že třeba vypadnou z toho parlamentu a že nakonec tam nebude třeba levice zastoupená vůbec. A pokud jo, tak jestli ty úvahy směřuješ už příštím volbám, anebo jestli je ta tvoje úvaha nějak širší do budoucnosti třeba někam na konec 20. let. Děkuji. Tak teďka Petr. Jo. Já jsem vlastně trošku chtěl reagovat skepticky na to ovlivně. Jakože já si pokládám furt otázku, co dělat jako politický aktivista v současnosti na levici, který nechce takhle na stříbrném podnosu odevzdat v případě konjunktury jako tu společnost ODSC a ANU a v případě budoucí nějaký krize tu společnost odevzdat jako lidem, kteří vlastně těží z toho, že jsou lidi sociálně vnitřovaný, ať už je to Okamura nebo KSČM, spíš se na Okamura. Tak vlastně si pokládám tuhle otázku a vy jste tady nastínili nějaké jako možnosti a jsem trošku skeptický k tomu ovlivňovat to zvenčí. A vlastně mně přijde, že jako ČSSD a KSČM ukázali už jako dostatečně tím, jak reagovali, respektive nereagovali na ty výsledky voleb. Ukázali dost jako to, že vlastně
jim jako úplně o ty voliče nejde, nebo jako šlo by, ale zároveň prostě jsou jako trošku neschopný změnit to, jak funguje strany. Takže k tomu jsem trošku skeptický a proto mi přijde jako ta možnost toho zakládání nový alternativy, nebo jako ať už v dlouhodobém měřítku nebo krátkodobém, vlastně smysluplnější. I přesto, že vlastně v Česku ten pravolevý konflikt nebo to pravolevý dělení je prostě, já bych řekl, že je jako dost skoro jako pohřbený a je potřeba vlastně ho jako vzkřísit a dělat to jako postupnýma krokama zdola, ať už je to odborový organizování, který nějak částečně jako k tomu může vést. A vlastně je to taková jako poslední naděje v tom jako marazmu současné levice. Tak mně to furt přijde jako nejlepší řešení, aspoň se snažit jako jít s touhle cestou, než třeba ovlivňovat to jako zvenčí s těma stranama, který vlastně aktivisty neposlouchají, a zároveň ovlivňovat to zvenčí v té chvíli, kdy takhle nějak se to snažil třeba dělat ten proal a vlastně uspěl, ale ten úspěch, to voličstvo, který slyšelo na ty věci, na ty témata, který proal třeba zvednout, tak získal Babiš. Tak jestli jako tohle je vlastně výhodná cesta pro nás. Díky, tak Marek? Jo. Já se přijám, že jsem se naformulovat podobný dotaz, ale mám teda potřebu to říct, jo. já si jako myslím, že teď jako tam není podná doba na svých jako nový platformy, je to levice úplně v prdeli a prostě se 16 let se nám zem háde, že jo, to jako prostě není, to jako není dobrý. Já souhlasím s tím, co říkám, co jste říkali oba vlastně, že tady jako je potřeba nějaký odrazu od dna, listy, odbory, ten místa, kdy to začne řešit, že jo. To jo, prostě lidi, třeba na nás korporátu, jasně, jak, to je ten problém. Ale prostě, co mě přijde prostě z cesty a to jako obsese, právě jako to jako koukání jako na západ, jo. Že, jako jasně, jako Jeremy Corbyn je super, ale prostě my nikdy nebudeme Velká Británie jako v hlavním 20 letech. Tak prostě pořád budeme východní Evropa, to je prostě brutální zahnělej antikomunismus, že jo. A my se musíme prostě dělat jinak, že jo. Jako já bych tady nejradši vyšel dý vajky dneska zítra, že jo. Ale prostě jako to se nám neuděláme, jo. Nebo se to jako udílo prostě. Jo, když oni tady byla ta holka z toho razem, že jo. A já jsem úplně zděšený z toho, co říkala, že jako z toho jsme levice ustoupili na to, nejsme úplný klarofašisti prostě. A díky tomu pozbírali pár lidí, aby měli partaj prostě. A jako já se myslím, že to říká. Protože že ta strana tady jako, jo, předtím nějaká taková ta jako opozice, jako relevantní tady byla potřeba vždycky, že jo. Ne, že je teďka, ona byla vždycky potřeba prostě. Ale prostě teď, aby vůbec vznikla prostě, tak jako bude, jako jo, já se stydím oponovat tomu, že musíme být radikální, protože musíme být radikální, ale prostě jako radikální opozice nikdy nebudou, jo, prostě aby byla slyšet, že jo, aby nebyla úplně směšná, prostě. Jo. Co? Já jsem sám nebyl, no. Nevím, neudělám z toho otázku, volám se, ale... Tak ještě tam byl Nikola. Jo, já jsem teďka jako v tomhle svém kole určitě víc souhlasil s oběma řešinky, s tím, co říkali, jako, které jsou příčiny toho, proč ta situace vypadá, jak vypadá, že s ní nejsme spokojení. Určitě souhlasím konkrétně třeba, že, nebo obecně s tím, že personální nouze v těch stranách. Že to je jedna z důležitých věcí, že tam chybí prostě drive, jako ten tah na branku, prostě antikapitalistická retorika, a že tam třeba vlastně konkrétně se tady taky padlo, že ten Filip, že obhájil teda to předsednický přeslo, je prostě tragédie, protože to zase zakonzervovala tu stranu, to opravdu jako inhibuje jakoukoliv možnost změny. Ale já si myslím, že je třeba se podívat ještě dál, jako opravdu jít k tomu programu, jo. Trošku bych nesouhlasil, ne trošku, jako nesouhlasím, že existuje nějaká dichotomie mezi tím, co je dobrý po levici a co je dobrý po společnost. To, co je dobrý po levici, je dobrý po společnost. A naopak, jo, to si já teda myslím. Ale, jako, ale já si myslím takhle, jako to, co říkal Švatý Honzo, jo. Boj za nejchudší nebo za nezaměstnaný, to nestačí. Prostě to musí být součástí toho, ale není to právě tohle, bychom si zúžili ten terén, to bychom se omezovali. Programově jakoby se nemůžeme omezit na to, aby jsme bojovali za nejchudší, za lidi na ulici nebo za lidi prostě nezaměstnaný. Je těch témat mnohem víc, ale více si jich může jako uchopit a má podle mě tu možnost. Teď třeba ale mi přišlo zase jako ta ČSSD, co zase udělala, jo, taková je to blbost, já tady mám půl litr
vodáci prostě, že jo, jako na té řece mají nebo nemají pít. Piráti řekli, no tak zrušme to, aby prostě měli zákaz, mají pokutu 100 000 možnou za to, že pijou na lodi, na nějaký kánoji. A prostě všichni nějak jako řekli vlastně, no jo, tak je to blbost, přece 100 000 jako maximální. A jenom ta ČSSD řekla, ne, musí platit tu pokutu. No tak mi tohle přijde jako prostě blbost. Opravdu, oni si odrazují lidi v každý jednotlivý krabině. A týhle otázce. Jiná věc, teďka ODS, jo, jako musíme se poučit i z toho, co dělají nepřátelé dobře. ODS nastavila třeba teďka téma antibyrokratická, ona teda už mnohokrát to jako o tom zmiňovala se. A teď zase řekla, antibyrokratická revoluce, prostě vyčistíme ty zákony, jsou tam zákony z roku 1919 o vyrovnání s Rakousko-Uherskou státní bankou. No tak jasně, asi takovýhle zákony nepotřebujeme. Proč jako proč ta levice není schopná třeba přijít s tím bojem proti byrokracii? Třeba já jsem četl v knížce, já nevím, 28, poradte mi, bohužel to jméno mi furt nejde, Mark Fisher to byl, u Rybky to vyšlo. Kapitalistický realismus. To je ono, přesně ta. A tam to bylo, levice, ať se chopí téma boje proti byrokracii. A já, jako člověk, který zažívá, tady to mám vypsaný termíny, jako prostě audit, jako certifikace, akreditace, atestace, vnitřní kontrola, externí kontrola, pracuju v nemocnici. Tak prostě to je přece ono, jo, jako by to, my potřebujeme ulevit od obrovské množství papírování, proč ta levice tím se není schopná zvednout, jo. A to jsou takový jako k tomuhle, ale já bych ještě právě si myslím, že to bylo tyhle ty dvě věci, program a osobnosti, ono to spolu souvisí. Bohužel levice do sebe načerpala celou řadu jakoby škodlivých a zhubných myšlenek nový levice, prostě ne těch 60. let, to byla ještě docela dobrá, ale ty pozdější. To jsou opravdu zhoubný myšlenky pro jakýkoliv úspěch v politice. Jsou to myšlenky, že oběť má vždycky pravdu. No to je úplně v kontradikci s tím, co levice byla. Levice byla prometovská, titánská. Ona bojovala a cenila si vítězství. A vždycky mluvila ne o tom, že oběť má pravdu nějaký chudáček, ale o tom, že si byl kapitalistní věšen. Když se člověk poslechne text Varšavianky, musí mi dát za pravdu. To je jedna věc. Nebo konsensus, jako co to je za nesmysl, jako levice na sebe převzala takovou myšlenku, že teda nemůže se ostře něco říct prostě tak a tak, ale že teda musí lidi nějak koncentruálně se může dohodnout. Já se tady rouhám v tomhle prostě, doufám, že teda jako netrefí nějaký blesk, jo, ale prostě myslím si, že to jsou prostě škodlivý myšlenky pro jakýkoliv úspěch a jakýkoliv vítězství. A že levice se musí vrátit v tomto smyslu, ne taky těch klišák ke kořenu, ale v tomto smyslu opravdu k myšlence toho, že je to síla. Ale a vlastně svým způsobem, když jsi to řekl, a tak já to řeknu do tebe. Ano, určitým rozšířeným smyslu k autoritářství v tom smyslu, že bude usilovat o moc, bude chtít prostě tu moc dosáhnout a když teda někdy občas teda jako se bude na krev, ostře proti tomu, tak jo, ale takhle získala moc, takhle se uspělo, jako v nějakém smyslu. Já přijde, že dneska levice prostě, ale na tomhle právě ztrácí tu možnost mít ty osobnosti. Já si byl, není poptávka v tom prostředí, tam jako se bojí těch lidí, někoho, kdo by byl silný, schopný vůdce, jako řekněte to a už si člověk řekne, že nějaký fašista se nám tady líhne. No ale takhle se ale teda nedá vyhrát. Tak ty zase začneš. No, můžeš začít ty. Tak jo. Dobrá, tak to byla vtipná vložka. Já bych se chtěl vrátit k tomu, k té perspektivě. Politika je mocenská záležitost. To, co nám může pomoct v prosazování levicových témat, je silný hnutí, silný kampaně, které budou zacílené na ty témata, kterých je nepřeberná řada, určitě se na nich shodneme, a které budou dostatečně viditelný a silný, aby to ty politiky jako děsilo, a aby měli pocit, že mají důvod se tím zabývat. To je jediná šance. Dostupný bydlení bude prosazený jenom, když bude silný hnutí pro dostatek lidí, kteří se budou zajímat o tu problematiku, budou schopni demonstrovat, psát svým poslancům, senátorům, zastupitelům, že to chtějí prostě. Jo, to je příklad. To je to, co si myslím, že je naše taková bezprostřední úloha. Jo, prostě organizovat všechny možné protesty, které jdou tímhle směrem. Pokud
tady byla otázka na časový rámec. Moje úvahy nemají konkrétní časový rámec. Nemění mi to tak, že bych si říkal, že příští volby už to tak bude. Jako, když budou podmínky pro to, tak jistě. Tak to bude jenom dobře. A podle mě. Jako vždycky je riziko, že to dopadne ještě hůř, než jsme zamýšleli, ale to je politika, to prostě jako kdo se bojí, nesmí do lesa. Jak vidíš vývoj těch podmínek? No, musí se okruh lidí, který by se zajímali o novou levicovou platformu, zásadně rozšířit a to jistě zjistíme, protože jsme všichni aktéři v tom poli, který není zas tak široký, abychom se neznali a nepoznali velmi rychle. Kdyby se tady objevila jako nová nějaká kohorta lidí, kteří jsou schopní jako se do politiky zapojit a budou se zapojovat a třeba budou v rámci kampaně za dostupné bydlení nebo za nějakou kampaň proti exekucím, nebo já nevím, co všechno vznikne. Prostě, že jo, bydlení kampaň tady běží nějak, začala. Uvidíme, jak se bude dál rozvíjet, může vzniknout jako spousta jiných aktivit a na jejich základě se dá stavit. To, co byl ten základní limit pro Altu, bylo to, že on se jako výborně vymezoval proti neoliberálním reformám. Problém byl, že nedokázal díky svým objektivním limitům uvnitř jako vytvořit nějaký pozitivní program, nebo aspoň částečně se přetavit do nějakého pozitivního programu. To znamená, tu vlnu opravdu jako pozitivně potom převzal částečně Andrej Babiš, protože on řekl, no co, jako já jsem hnutí nespokojených občanů a jdu do voleb, že jo, a jakoby vlastně zapadnul do té logiky, do které pro Alt nebyl schopnej jakoby nastoupit, to znamená, nebyl schopnej říct, jako OK, my budeme taky kandidovat, protože my jsme ta alternativa, že jo, my jsme teď i protestovali, dělali jsme největší demonstraci od roku 89 a my prostě to změníme i v tom parlamentu, že jo, tohle prostě nikdo pro Altu nebyl schopný takhle říct a získat proto podporu. Jo. Možná by se pár odvážlivců našlo, co by to řeklo, ale prostě ta podpora tam nebyla. To bylo to horší. Takže jako souhlasím s Jardou v tom, že je to práce jako na dlouhou dobu, ale je to práce vzdělávací, organizační a aktivistická. To jsou pro mě jako ty závěry, které jakoby v tomhletom můžeme jako mít. A to, jak to dopadne s těma dalšíma stranama, uvidíme jako během následujících měsíců. Jasně. Ta dynamika, jako, že to získá určitou dynamiku stejně. No, já vlastně zareaguju tadyhle na dotaz. Je pravda, no, tak levicové strany jako moc nereagovaly na tlak zvnějšku a jestli nechápali, že jim jde o voliče, tak oni musí jako pochopit dříve či později, že jim o ty voliče jít musí, jinak zmizí. To je jako ta logika vlastně tam nějakým způsobem funguje. Myslím si, že jako nějaký půd sebe záchovy musí, snad nejsem jako příliš velký jako optimista. Ale jako, že něco takového tam zafunguje. Jako i kdyby vlastně, a teď teda omlouvám se za cynismus, ale už jenom kdyby šlo jenom jim o ty koryta, prostě o ty posty, tak jako něco přece tam jako zafungovat musí, že jo. Takže jako asi o nějaký ty voliče jít jim jako by mělo jít a nakonec si myslím, že jim začne jít, protože jako jinak budou čelit prostě totální jako pádu, no. A jako tahle ta perspektiva tady je, no. To, co vlastně tady zaznělo, že jo, dva protikladné příspěvky, jo, já vlastně souhlasím s tím, že ta atmosféra v té společnosti je nebo vypadá jako zablokovaně, zabetonovaně, jasně, jako já se už jsem tady zmiňoval, máme růst, všechno se vypadá, jako zdá se, že vlastně jakoby v pořádku funguje a vstupovat vlastně s nějakou jakoby radikální rétorikou teď je jako velice obtížný, ale mám za to, že tyhle ty podmínky se jako budou postupně měnit, no. A jako z toho dlouhodobého hlediska, jako pakli, že tady nebude existovat jakoby platforma, ať už v rámci, no to byl rozpolcený, nevím, ať už v rámci prostě nový tady platformy nebo těch starých jako stran, tak to může dopadnout špatně. Každopádně myslím si, že to, co má fakt jako pořád smysl a možná, že je to jenom nějaká jako fáze, která k něčemu může směřovat, tak je prostor pro nějaký vyjednávání a prostor vlastně pro právě ten tlak jako zvnějšku na to, aby ty strany jako, nebo jako vidím zase více, no, těžko říct, kde vidím ten větší potenciál, jestli v KSČM, ČSSD, to je zlouže pod vokap, že jo, ale jako tak možná v té tak ČSSD, já to střelím od voka, takže je tam prostor jako pro nějaký jako
nějaký tlak by tam jako mohl být, že jo? Protože nějaký platformy tam existují. Myslím si, že to, co tam může být jako ještě zajímavý, je to řadový členstvo, že tam jako jsou nebo figurují tam nějaký jako spící, jako sice zatím jako, ale docela autentický sociální demokrati, který třeba to spolu zakládali, nebo jejichž prostě předkové byli v ČSSD, prostě kdysi, a kterým se ta situace jako prostě nemůže jako líbit do budoucna, jako jestli ta strana takovýmhle způsobem klesá, vypadá, jak vypadá, a chybí nějaký jako sjednocující vize nebo něco takového, tak jako i ten tlak jako zevnitř kombinovaný z vnějšku, tak může plně fungovat. Jinak myslím si, že ty otázky by asi neměly stát jako úplně buď a nebo, ale že to může být jako synergie, vlastně jako víc jako věcí dohromady, to znamená jak tlaku z ulice prostě dejme to, nebo z nějak jako ze strany těch hnutí, tak ze strany prostě vzdělávání, tak ze strany i nějakého lobbingu nebo vyjednávání, že vlastně všechny tyhle ty kanály by měly fungovat pokud možno i v nějaký synergii nebo v něčem prostě jako, nebo pokud ne přímo v synergii, tak nějak jako v nějak, že by měla ten vlastně ten ty kroky nebo ten tlak směřovat prostě z několika směrů jako nejlíp najednou, aby se něco pohlo. No a pokud se nepohne jako jenom ty subjektivní podmínky, tak objektivní se časem pohnou. To já bych jako byl v tomhle celkem trh optimista, no, jako že jako krize přijde jako dříve či později. Ale jako do té doby si myslím, že jako je dostojí za to, aby tady něco vznikla, nějaká platforma, nebo aby ty strany se trochu posunuly, no, jako obojí, myslím, že jako zavřít se jednomu nebo druhému asi nemá smysl, a jo, ale jako z pohledu té ČSSD třeba já tam vidím, jako, že oni jako musí prostě reflektovat to, jako dříve či později, že ta strana jde do háje a že prostě o ty voliče může přijít, no, tak to je moje taková jako zatím reakce. Co se týče té inspirace na západ, jasně, já to chápu, já jsem nemyslel jako doslovný přijímání těch vzorů, to by tady nefungovalo, ale jsou tady, nebo jako existují tady různý typy politik minimálně, jo, na nějaký jako dílčí úrovni, kterýma se třeba inspirovat jde, ale není to asi to nosní téma, jo, to se asi shodneme v tom, že jakoby uděláme jako stranu a la Podemos, prostě nakopírujeme to, tak to fungovat nebude, to ne, ale myslel jsem to v tom, jako, že ty strany jako, nebo ty hnutí, které tam jako fungují, tak jsou schopní přicházet s nějakýma docela dobrýma politickými opatřeníma, na který by i tahle ta společnost nebo i nějaká část, jako se myslím, mohla jako slyšet, jo, že to není jako v tomhle tom smyslu zabitý, ale není to jako, to souhlasím, že by jako to bylo jako to velký téma, který jako když to jako skopčíme, tak že uspějeme, to ne, no. Takže asi tak, já si myslím, že pořád jako to, co třeba tady jako teď momentálně nás zaujalo třeba v Alarmu, tak je tady iniciativa vzniká třeba zdravotních sester v nemocnicích, jo, který se organizujou a jsou to vlastně ženský jako 40+, a kterým prostě vadí jako v nemocnicích jako hrozný podmínky, jako platový i jiný, prostě z pohledu doktorů a jako vůbec, a chodí do stávek, odmítají pracovat a nějakým způsobem se to šíří, takže i tohle ten potenciál tady nějaký třeba je. Myslím si, že pořád ten potenciál těch mest, ale pracovních podmínek vůbec, jo, a pokud nás nedožene krize, tak si myslím, že nás jako dříve či později začne dohánět digitalizace a automatizace, a tohle je třeba velký téma, který tady zatím teda jako chybí, a taky chápu ty argumenty, že to ještě jako v některých regionech vůbec jako nedorazilo. Na druhou stranu my jsme jako furt jako dost silně průmyslová země a bylo by naivní očekávat, že se to neprojeví, takže i tohle to je jedna jako z věcí, který bude nutný řešit a na který bude třeba hledat odpověď. A zase pokud to neudělá levice v nějaký podobě, tak to udělá někdo jiný a to řešení bude nesrovnatelně horší, takže jako i tohle je, jo, automatizace, digitalizace, jako kapitalismus pod forem, ale jako otázka automatizace práce je jako velký téma, který si myslím, že jako tady čeká, nebo je to něco, co bude třeba dříve či později zvednout, takže jako nějaký témata tady jsou a nějaký prostor pro tlak taky, a takže tak takticky bych to viděl, jakože nějakou dobu se o tohle to jako snažit asi určitě smysl má. No. Tak my se omlouváme, čas už se nachýlil. Ještě jednou bych chtěla poděkovat řečníkům i vám za podnětnou debatu a určitě můžete pokračovat ještě dál neformálně na baru, který zůstává dál otevřený. A určitě vás tady rádi uvidíme i zítra a pozítří. Zítra začínáme v 11 hodin debatou k 200. výročí narození Karla Marxe. Děkujeme.